Ahojte, vítam vás pri ďalšom rozhovore v rámci projektu e král. Dnes sa budeme baviť o datách, čo je za mňa veľmi, veľmi kľúčová téma, špeciálne v posledných rokoch. Mám tu veľmi zaujímavého hostia, ktorým je Martin Kavřík. Martine, zdravím Zdravím, Michale, díky za pozvání. Martina stručne predstavím, je to Data Office Director v Notine, jeden z najväčších e v Československu, alebo možná aj v regióne, sa povedať. Návod Martine, Data Office Director, to zní tak velmi vědecky. tak povedz nám, čo, to, čo pozícia vlastne obnáša, čo je to, čo máš na starosti. Je to vlastně označení, označení toho, že máme zodpovědnost za celý data flow v rámci celého notína, kdy vlastně na jedné straně přebíráme data z core systému, což je samozřejmě zodpovědnost našich IT developerských týmů a na, na, na druhé straně je vlastně konzument dat, což je business. A vlastně my jako Data Office mezi těma to dvouma bodama zprostředkováváme celou, celý procesing těch dat. Mm -hmm. Super. Značku Notino asi verím, že všichni poznají, alebo tá drvia většina lidí, kteří nás a počúvajú. Ale povedz nám, kde dneska vlastně v číslach možno zlejska nějakého obratu, počtu zaměstnanců, čehokoliv. Jak bylo by super, kdyby to bylo tak, jak říkáš, jako speciálně na západě si myslím, že ještě máme spoustu prostoru pro růst. Nicméně v rámci, v rámci Notina teď aktuálně tak působíme v 27 zemích v Evropě. Plán na tento fiskální rok máme nějakých 1,5 miliardy eur, Počítáme s cca 15 milionama zákazníků, 6,5 milionu nových zákazníků a má možná nějaká zajímavost, na, na Black Friday očekáváme cca 300 tisíc zakázek v rámci toho jednoho dne. Wow pokud dolů vidím, že máš rád čísla, takže bude to zajímavá debata. Přesně nepovedal, kolik máte zaměstnanců aktuálně, jako na tom? Zaměstnanců máme aktuálně 2800, jestli hmm. mám správná čísla, z toho je 1500 na back office. zbytek jsou kolegové na, na logistice v, ve skladech a na pobočkách. Hmm. Třeba možná představit trošku vaše oddělení, že kolik tam máš lidí, co ty lidi a co je vlastně celom toho vášho celého okay. o, Tak v rámci Data Office vlastně my jsme strukturovaní do osmi týmů, přičemž celkový počet máme 70 lidí, teď plus minus, hmm. to nějaké mateřské nějaké part timey, ale to celá, to celá 70 lidí a je to vlastně tak, jak jsem říkal na začátku, je tam tým BI developerů, kteří zajišťují stahování dat z core systémů, potom na to vlastně navazují BI analytici, kteří jako jednak dělají nějaký ad hoc deskriptivní analýzy nebo primárně zajišťují reporting pro celou společnost. Mm -hmm. Stejně tak s těch BI developerama připravených dat, tak s nimi pracují data science týmy, ty jsou potom ještě dál jakoby rozdělování podle typu úloh, který řeší a vlastně v poslední taková nějaká množina jsou data inženýři, kteří potom data, uh, data science modely vlastně nasazují do produkce a zajišťují takovou tu takovou tu developerskou činnost, aby ty modely vlastně dávaly výsledky, ty výsledky byly dostupný, dělají kolem toho vlastně API službu, aby byly ty data jednoduše dostupný pro kolegy z IT a mm -hmm. tak. No a potom máme ještě jeden business analytický tým, který vlastně pomáhá, řekněme, jako procesníma problémama nebo nějaká složitějšíma problémama, které jdou napříč doménama. Mm -hmm. Wow. Um, ako to vnímaš možná tak historický, jak teda máš tu historiu, že mm... Kdy se začal pracovat s datami nějak tak aktivně aktivnějšie v tom Notině, alebo jako to vnímáš, dneska nějaké důležitosti vůbec toho, aby dneska firma, či už e-commerce, alebo jakákoliv, byla v tom online úspěšná? Tak Notino pracuje s datama jakoby od začátku. Hmm. To si myslím, že jakoby Data Warehouse, vlastně kolegové z Inteku začali budovat Notinu jako ve, ve, řekněme ve velmi brzkých fázích. Hmm. Myslím si, že jako Datová otázka není o tom, jako jestli chci, ale je to jako naprostý nutnost, abych mohl dělat kvalitní rozhodnutí. Spíš jenom teďka vlastně v poslední době to, co nám otvírají nové technologie, tak spíš jenom jako zdůrazňují to, proč s těma datama pracovat, než že by jako vytvářeli tu nutnost. Myslím mm. si, že v každém biznisu vždycky platilo, že jako data jsou poklad a je potřeba jich využívat, protože pak můžu dělat efektivní a, a můžu dělat efektivní rozhodnutí. Mm. Jasně. Čiže za teba vůbec práce s datami má za hlavní cíl, čo u vás? Je to maximalizace zisku, alebo je v tom ještě něco jiného? No tak jakože neděláme to jako jenom pro naše potěšení a no, pro naši zábavu, takže samozřejmě jakoby zpracování dat má jako jednoznačný, jednoznačný cíl a tím je vlastně zvyšování EBITDA revenue, to vlastně tam, kam, kam ten konkrétní datový proces jakoby míří. Mm -hmm. Když vlastně já přemýšlím o datech, tak vždycky by mám nějaký dva hlavní směry, tak jak, tak jak o tom uvažuju, říkám, že nějaký jako deskriptivní svět, a tam vlastně jako říkám nějaké jako desk deskripce, zobrazení, ukázání těch dat, které který asi máme k dispozici a snažím se, aby tyhle tyto data byly dostupné vlastně všem lidem, kteří na základě nich potom dělají nějaké rozhodnutí. Uhum. To je by v rámci té deskripce. Vedle toho mám, vedle toho mám jakoby preskriptivní nebo prediktivní svět, kdy se vlastně snažím zase o automatizaci a zefektivňování jednotlivých procesů a vlastně oba, oba ve výsledku míří na, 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 to zvyšování zisku. Ať už prostě lépe nakupují produkty, lépe naceňují produkty, řekněme v té prediktivní části, mm. nebo zobrazují nějaké deskriptivní informace našim jakoby business partnerům, kteří na základě toho potom dělají svoje rozhodnutí, tak všechno vlastně vede ke zvýšení revenue nebo, nebo ke zvýšení bydy. Jasně. Dobře, pojďme. Uh, ty si mi spomínal, když jsme se připravovali, aký výraz že data governance, uh, možná pro lidi, kteří nejsou z dat, z datového světa, tak to může být nový výraz. Tak co přesně znamená, co to znamená a um, keby som nám trošku vysvětlil. Okay. Já jsem právě schválně použil data governance, protože ten, ten termín má jako velmi řekněme jako negativní konotace do minulosti, protože když někdo mluvil o data governance, tak to jako v podstatě znamenalo nějaké regulatory požadavky nebo nějaké požadavky ze strany bank a víceméně bylo to takové v té fázi jako hm, je to oser ale jako musíme to udělat, tak prostě pojďme ty data vygenerovat, tady mají data se, my ho stejně k ničemu nepoužijeme, ale oni ho chtějí, tak tady ho mají. Tak takhle jako z mýho pohledu, z mojí jako historie, byl data governance vždycky vnímaný. Já si jako by myslím, že speciálně s rozvojem nových technologií teď nativních funkcí v rámci Google Cloudu, Microsoft Azure, AWS vlastně má to stejný, tak jako data governance dostává úplně, úplně jiný, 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 význam. Je to o tom, že to je v podstatě jenom systematické zorganizování sběru dat tak, abych z nich mohl vytvářet tu přidanou hodnotu. Je to vlastně nějaký, nějaká nějaký mindsetový vztah všech lidí, kteří s těma datama pracují, kdy snažím se dělat práci tak, abych O výsledcích té práce generoval nějaké informace, garantoval, že ty informace jsou správně. To znamená, celkově to může fungovat špatně, ale já vím o tom, že to je špatně, protože jsou správně generovaná ta data. A tyto data potom poskytují zbytky společnosti, aby oni té mojí práce mohli vlastně využívat pro zefektivňování svých procesů. Tohle toto je pro mě data governance. Je to vlastně spolupráce mezi IT, který typicky ty data generuje v rámci core systémem, biznisem, který ty data požaduje, protože vysvětluje pokud ty informace bude mít, z čeho vlastně může dosáhnout, takže to je role toho biznisu, no a mezi tím jsou potom jako by ti dat datově orientovaní lidi, kteří jako zajišťují tu infrastrukturu, aby mohly být ty data zobrazovaný, plus uh, vytváří k tomu právě ty prediktivní modely a vlastně pomáhají ty procesy automatizovat. Takže tohle toto je jako data governance pro mě. Myslím si, že už to rozhodně není pejorativní, mělo by to být spíš bráno jako nutnost k tým datám a akým spôsobom vlastne u vás s nimi pracujete. možná nám trošku popíš, ako fungují tie oddelenia medzi sebou, že aké dáta vlastne jednotlivé oddelenia využívajú, kto, k, k čomu má vlastne všetkému prístup tak snažíme se o to, aby samozřejmě jakoby všichni měli přístup ke všemu, co potřebují k tomu svému biznis rozhodování. Takže snažíme se mít, nebýt příliš restriktivní. Jsou samozřejmě domény jako finanční data, smlouvy o partnerech, HR data a podobný, který samozřejmě jakoby z, z podstaty věci musí být konfident tam jako omezujeme potom přístup, ale jakoby ten zbytek se snažíme být maximálně otevření, protože opravdu říkáme, když máš informace, dělej svoji práci jakoby lépe. Pokud ti něco chybí, dej nám vědět a my ti zkusíme ty data jakoby poskytnout. Řekni nám, co potřebuješ pro svoje kvalitní rozhodování. Jo, takže tohle toto je jako řekněme jako ta alfa omega našeho, našeho přístupu a pak se samozřejmě zaměřujeme na naše jakoby core procesy, které se snažíme jakoby datově řídit i na bázi automatizace. Když si vlastně vezmu e-shop jako takový, tak taková ta core core linka toho, co každý e-shop vlastně řeší, je nákup zboží, zobrazení zboží zákazníkům, správný pricing toho zboží zákazníka, řekněme nějaký customer, customer, support ohledně objednávek, logistická část a delivery toho zboží zákazníkovi a potom jakoby efektivita průchodu vlastně tím nákupčním procesem, to znamená e-shopem. To je jakoby z mýho pohledu jako core, core linka všech aktivit vlastně na e-shopu, a na, na procesy vlastně v rámci tady té core, core linky se snažíme zaměřit. Ještě mm. s jakými všetkými možnými typy, alebo zdrojmi tých dát vlastně pracujete u vás? Um, to nějak opomenovat? Přemýšlím, myslíš jakoby technologií? Tak napadám, na, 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 na... já nevím, máte nějaké data asi z nějakých marketingových nástrojov, máte data, nevím, z RPčka, máte data z e-shopového systému. Jo, jo všetko Všechno vlastně dáváte dokopy, jakým způsobem? OK, tak samozřejmě to jsou jako ERP systémy, že on systém, který vlastně generuje data, data o zakázkách. Samozřejmě jakoby velkou studnicí dat je Google, ať už, ať už z pohledu jakoby marketingových kampaní, nebo potom z pohledu, z pohledu například i vyhledávání mm -hmm. uh, v rámci searche, Google Analytics, že tam, tam prostě by si měřím jakoby průchodnost e-shopem podobně. Samozřejmě potom využíváme data v rámci customer care systému, což máme aktuálně daktelu, marketingových systémů, kde využíváme Bloomreach, případně mailky na odesílání těch hmm. kampaní. Těch, těch, těch kampaní. Jo, máme vlastně naše, naše in-house vytvářené VMS, což je taky jako obrovský důležitý zdroj dat, hmm. protože jako logistika v rámci e-shopu je pro nás naprosto klíčová. Takže řekněme takhle, no, je to jako nějaká snužka externích systémů, interních systémů. Snažím se na to já osobně jako nedívat z pohledu těch systémů, ale spíš z pohledu těch business procesů, které potřebuju hmm. řešit. Dá se povedať, že ktoré z tých vašich oddelení ako keby najviac z tých kvalitných dát, alebo proste, ktoré s nimi najviac možno pracujú? alebo už to cross, tak celá firma vlastne už nejakým spôsobom rozprestraná. Je to, je to jako například, samozřejmě, když to, když jakoby vezmu například kolegyně na pobočce, jakoby přímo ten, ta, ta, ten, ten sales člověk, který se baví se zákazníkem, tak ten k těm datům jako nemá okamžitý přístup Jasně. a je to víc o těch jakoby jejich jej, jej, nebo jeho jakoby těch soft skillech mm -hmm. salesového charakteru. Ale jinak ty data jsou prostě potřeba všude, jakože na komerčním, na marketingu, na customer care, No, jako potřebuju, potřebuju vědět, jak mi fungují kampaně, jak jsou efektivní, potřebuju vědět, kolik se čeho prodá, kolik toho mám nakoupit, za jakou cenu. Yes. Jo, asi si jako netroufnu vytáhnout jedno, jedno konkrétní oddělení a řeknu, hele, to pracuje s daty a pak tady mám oddělení, který s datama nepracuje. Jasně. Dobře, pojďme teda na také konkrétné příklady, teda využitě dat při tom rozhodování mm -hmm. a popíš nám možno trošku, jak teda fungujete a jaké všechny data jsou k dispozici. Tak začněme možná nějakým plánováním predaja, tak samozřejmě i shopperou tiež asi by potřebovali vědět dopredu, mať nějakou predikci toho, že kolko predají, v akom časovém horizonte, tak jakým způsobem to dneska robíte. To je super otázka, protože myslím, že není jako zázračná odpověď, nefunguje. Zrovna teď máme rozpracovaný úkol na nějaký tři, pětiletý predikce dopředu a je to jako zábavné, protože samozřejmě jako ty data nejsou, přijde covid, nepřijde covid, to, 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 to do toho dozhází vidle. Takže jakoby, samozřejmě jakoby predikce salesu je, je u nás jako založená na nějaké modelování časové řady, to je, to je jako základ, tím vlastně si snažím, na, snažím si udělat nějakou trendovou křivku, ale samozřejmě se jako na to nedá zcela spolíhat. Vycházíme z nějakých socioekonomických jakoby parametrů dané země, vycházíme z naší brand awareness v rámci, v rámci, dané země, z našeho share, z našeho podílu v rámci dané země, protože nemůžu růst do nekonečna. Takže víceméně ten růst je definovaný trendem a řekněme nějakou limitou toho, čeho můžu dosáhnout. No a, a tam v zásadě velmi často se musíme spolehnout na nějaké expert judgment nebo prostě na nějaké jakoby business zhodnocení situace reality. Jo, já do toho jsem schopný velmi přesně dodat ten trend, jsem do toho velmi přesně schopný dodat efekt zákazníků, které v té dané zemi už mám, ten, ten jsem schopný, jakoby, to její chování jsem schopný predikovat jakoby poměrně velmi přesně ale takové ty jako zásadní zlomy v chování v dané zemi se jako predikovat z mého pohledu v principu jako nedá. Mm. Jaká bude přesně inflace za tři roky, jako těžko říct, jo. Vstoupí tam nějaký zcela zásadní konkurent, který, ze kterým budeme muset nějakým stylem se tam vypopasovat, to se taky jako predikuje velmi špatně, jo? Takže tam je pak o tom, mám plán, ale jsem samozřejmě připraven dělat adjustmenty. Mm -hmm. A možná vám trošku příliš, ako vznikají ty plány pro ty jednotlivé krajiny. Spomínal si, že máte 27 krajín, tak mm. uh, plánuje se to nějakým způsobem, tak jako skoro plošně, ale budete fakt velmi, velmi individuálně po krajinách a potom nějak rozbijete tě nějaké specifika. Tak... Mm. tak určitě plánujeme po zemích, protože v rámci těch, v rámci těch daných zemí je, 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 je prostě ta biznisová znalost. Mm. No? To znamená, určitě predikujeme po zemích. Máme řekněme kontrolní predikci na úrovni celého notína, ale řekl bych, že je to spíš jenom jakoby validační, validační nástroj, hmm. jestli mi náhodou ta suma predikcí po zemí jako ne, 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 neulítává někam do nesmyslných jakoby hodnot. Hmm. Jo, ale vlastně veškeré modelování je potom na úrovni zemí, protože to vlastně, o co my se snažíme, je si i počítat, jak efektivní jsme v daných zemích. Mm -hmm. To znamená, pokud vidíme, že v dané zemi jsme v efektivnější než v nějaké jiné, tak vlastně nemáme až takový problém by danou zemi nabůstovat, například skrz jakoby marketingové peníze a naopak některou zemi, kde nejsme až tak efektivní, například máme špatnou dobu doručení, máme, máme tam výrazného konkurenta, se kterým prostě jakoby Máme, máme jakoby na daném trhu problémy a vidíme, že prostě ta, ty acquisition kosty zákazníků nebo ziskovost zákazníků v dané zemi není úplně ideální, tak samozřejmě jakoby přesouváme jakoby naše marketingové zdroje a tam tam kde jako nám to funguje velmi dobře. Uh -huh. Takže určitě per země. A ty osobně teda tak blbo se spýtám těba zajímá hlavně teda to, jakým způsobem ty data zobrazujete, nebo reálně jako biznisovou se na to pozdráš. přecházíš si s němi, s nějakými manažermi dalšími, a i ty reálné, konkrétné trhy, čísla, plány. Že ty máš, máš věc ten biznisový pohled, alebo ten ten, ten jako samý technický datový? Uh, technický pohled jsem bohužel před čtyřma rokama už musel opustit v okay. okamžiku, kdy právě Data Office začal nafukovat, takže od té doby už vlastně neprogramuju a už mám jakoby, ten víceméně ten biznis pohled a snažím se vlastně kolegům zadávat ty tásky ve smyslu, vysvětlení vlastně, čeho chceme dosáhnout, co potřebujeme, uhum. co potřebu v té modelaci jakoby vidět, uhum. ale na ty vlastní jako algoritmické způsoby, jak toho dosáhnout, jestli, jestli využijí pro pad, nebo si budou dělat nějakou svoji vlastní arimu to už jako nechávám samozřejmě jakoby na nich. Mm. Já potom chci vidět jakoby na nějakém historickém období přesnost toho modelu, abych znal jakoby nějakou chybu, se kterou tam pracujeme, ale, ale to vlastní kódování a algoritmizaci mm. už samozřejmě nechávám na svých kolegích, kteří jsou v tom výrazně lepší než já v tuhle dobu. Jasne. A teda a ještě přeznamenou s tým plánom, lebo například um, nástup nástup v e-commerce typicky v regioně znamená znamená radikální zvýšení cení reklamy například. Mm, Toto takéto nějaké dianie, v tom na tom trhu by jste schopni nějakým způsobem predmet do těch modelů, alebo ako potom reagujete na takéto nějaké zásadné strategické změny na trhu. To co, to co to co my vlastně řešíme, je ta efektivita těch námi vynaložených peněz. Jo, to je to, co řešíme. A vlastně jako nemáme to vstažený přímo například na Allegro nebo na někoho jiného, ale samozřejmě sledujeme ten trh, víme, kolik Investujeme do PPC reklam a víme, kolik zákazníků získáváme, a tím pádem jakoby, víme, kolik nás ta akvizice stojí. Mm -hmm. jo, a vlastně snažíme se na tohle toto reagovat. Stejně tak víme vlastně, jak ti zákazníci u nás nakupují a jaký nám generují zisk. Tím pádem dokážu jako jednoznačně rozlišit země, které jsou pro mě efektivní a které jsou pro mě jakoby méně efektivní. Mm -hmm. A pak je to právě o tom hledání toho svatého grálu ve smyslu, když mám jedno euro do které země ho mám investovat, kde z něho dostanu největší jakoby mezní užitek. Uhum. A když vyřeším jedno euro, no tak pak potřebuji vyřešit těch 100 milionů eur a pak potřebuji vyřešit jak těch 150 milionů eur a podobně. A samozřejmě jako já říkám, kam se ty peníze mají směřovat, tak abych z toho já měl ten největší efekt. To je vlastně ta úloha, kterou se teďka zabýváme poměrně, poměrně jakoby intenzivně. Máme v ní samozřejmě nějaké výsledky, ale zase se vracím oklikou k tomu původnímu. Potřebujeme data, víme, co umíme, víme, kde máme v těch znalosti nějaký gap snažíme se najít způsob, jak si ty data vlastně rozšířit a tím pádem je zkusit do toho modelu znova zapojit, uvidíme, jestli to pomůže. Mm -hmm. Jasně. Teda keď si o tom, že některé krajiny fungují efektivnější jako jiné, věřte si taky tam biznisovým alebo marketingový pohled na to, že teda, čo sú tie, s čím to koreluje, to, je to možná nějaké znalosti značky, je to možná nějaké infrastruktury, že mám tam už nějaké odborné miesta, nějaké predajne, alebo máte nějaké takovéto zajímavé insighty? O, tak jednoznačně jakoby jednoznačná korolace se znalostí značky, hmm. tam, tam kde prostě jakoby Notino je známější, tak samozřejmě i ta reklama pak jako je levnější, řekněme do okamžiku, než dosáhneme toho zcela kritického market shareu, kdy už vlastně jako ten růst už jako je, je, je těžký skrz jakoby nové zákazníky, ale rozhodně jakoby znalost brandu pomáhá velmi, vy například naše brandová komunikace, kterou teďka by jedeme v Polsku, tak ta jako pomohla jakoby velmi výrazně. Hmm naopak řekněme tu horší tu horší efektivitu, tak jednoznačně působí jako kvalita služby. Jestliže, jestliže kamion musí dojet do Španělska, tak to prostě z Rajhradu má daleko a nejsme schopni tam nabídnout takovou kvalitu služby, jakou jsme schopni nabídnout v rámci Čech, v rámci Slovenska. A samozřejmě lokální konkurence tím pádem má proti nám jakoby výrazný, uh, výrazný náskok. Uh -huh. A i plánujete pro zajímavost to nějaké sklady možná někde jinde po Evropě? Tak a... my jsme teď zrovna otevřeli náš vlastně čtvrtý sklad v Polsku, uh -huh. v Lodži, a vzhledem k tomu, jak jako je to velká investice, tak jako sklady určitě otvírat budeme, teď se třeba počítá ta další destinace, kde, kde by to bylo potřeba. Jo, a Aktuálně vlastně používáme sklad v Rajhradu, otevřeli jsme sklad v Rumunsku, v loni v Itálii, letos v Polsku. Mm -hmm. Takže nové sklady určitě budou, ta konkrétní destinace se teď zrovna počítá a kdy přesně, tak to se taky zrovna počítá. Jasně. Ještě možná k té efektivitě. Um... Můžeš naznačit, jako velké se rozdělí například v míře konverzie nebo v hodnotě objednávky mezi jednotlivými krajinami? Jsou to jako keby diametrálně řekně, rozličná? Řekněme, že jsou jako dia, diametrálně rozlišné. Mm -hmm. Jo, jako by, když bych řekl konverznost, konverznost zákazníka v rámci průchodu čeká v Čechách proti konverznosti průchodu zákazníkem třeba v tom zmiňovaném Španělsku, tak v Čechách je dvojnásobná. dajme mm -hmm. tomu, případně má opravu, že nevím, Španělsko bude. 3%, tak v Česku to bude 6%. Míra konverzi například. Může být. Také. Něco také. a nevím, či můžeš nějaké konkrétné čísla, jak máte já, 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 bych nechtěl to úplně, já, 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 spíš mám jakoby ten celý funnel teďka, jakoby v hlavě speciálně Aha. jeden konkrétní krok, kde my víme, my víme, kde třeba ztrácíme jo, ty mm. zákazníky, jo, to je to jednoznačně u, právě u té doby doručení v rámci dopravy, jo, jakože mm. Takže, takže je to tak. No a já nevím si, myslím, že, ale myslím, myslím si, že jsi to že v podstatě trefil těch 6 60, 6,3%. 3 Já to e. pak vím z pohledu jako retenčnosti těch zákazníků mm -hmm. a podobný, jakoby nějaké zákaznické segmentace. To jsou jakoby pak čísla, co mám jako v hlavě tady v tom e-shopu a tam vím, že jako když se minu o 1 tak už je to mm -hmm. jako poměrně jako velký rozdíl. Ještě možná k tomuto, když se bavíme, aby to bylo uchopitelné možná i pro malé středné shopy, napadají ti nějaké zámavé vylepšení, které jste urobili, Prekvapivo, velký efekt například na míru konverzie, čokolvek co čo tě napadne v košíku, alebo na webe, uh, něco konkrétno. To já si myslím, že tady není žádná jako rocket science, jo, tady v tomhle tomto, prostě vy, vy, vy na tom daným trhu můžete uspět pouze v okamžiku, kdy respektujete standardy toho trhu. Musíte tam mít prostě správné dopravce, musíte tam mít správné způsoby platby. Okay. Jo, myslím, že to tady zaznělo u tebe i v nějakým předchozím podcastu, prostě vy potřebujete Paypal, pokud jdete na západ, vy potřebujete Klarnu, pokud jdete na sever, vy potřebujete mít prostě uh, um, vyzvedávání na, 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 na pick-up boxech, pokud jste prostě v Čechách nebo na Slovensku. Mm -hmm. Pokud prostě tyhle tyto způsoby dopravy nebo tyhle tyto způsoby platby nemáte, tak se jako obrovsky limitujete. Mm -hmm. Ja, že... Ale žádnou, žádnou raket science bych tam jako neviděl. Jednoduchý čistý UX průchod a mít tady ty základní parametry. Mm -hmm. A ještě keby se na to možná možnost nějakého nějaké použitelnosti samotného webu ještě před tím nákupním na procesem. Máš tam ty nějaké postrehy Já ja nevím, z vašich zkušeností, určitě máte obrovské data k tomuto, že uh, při tom prechodě tím samotným webom, mm -hmm. že čo jsou to takové možná momenty, já ja nevím, či si to filtre, či to je search, či to je nějaké správné radenie produktů, že mm -hmm. něco také, co máš v hlave teraz. Zase není tam ta silver bullet, jo? jako není tam ta jedna věc, prostě, která, která by tomu pomohla, ale tak jednoznačně pomáhá přehledná, přehledná kategorizace. Jo? Jako, zákazník nesmí být ztracený, když přijde na shop, tak prostě musí vědět, jak najde to, co potřebuje. Takže musí být kvalitní search jednoznačně, musí být, musí být kvalitní kategorizace, musí to být vlastně celé jakoby přehledné. No, což nebudu tvrdit, že to, že Notino je zcela bez problému, monitorujeme průchody víme víme jakoby kde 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 kde, kde to jakoby u nás ztrácíme. Takže prepáč, na to, to používáte nějaké heatmapy, alebo nějaké clickmapy, alebo prostě co je ten hlavný nástroj alebo způsob, jak to analyzujete? Uh, jedná jako, se případně. samozřejmě používáme nástroje, nástroje typu Hotjar, kterým si vlastně jsme schopni jakoby, nějaké jako konkrétní procesy zmapovat, což samozřejmě velmi jako time consuming, že jo, protože pak se na to na to někdo musí podívat. Máme samozřejmě nastavené trekování v rámci, máme nastavené trekování v rámci Google Analytics, takže snažíme se vlastně rekonstruovat tady z těch jednotlivých eventů, jaká, jaká byl, jaký, jaký byl proces průchodu, uh -huh. což třeba funguje jakoby velmi dobře, takže jsme schopni vlastně zrekonstruovat nějaké typické skupiny zákazníků, jak se chovají v našem checkoutu, právě na základě nějaké analytiky uh, průchodu nebo tady těch zběru tady těch eventů, uh -huh a vidíme vlastně v který okamžik jako by ti zákazníci odpadají a tím pádem máme nějaký signál jako na co se, na co se máme zaměřit. Hmm. Ještě pravda zajímavost, živé testování s nějakými jasně, živými. Jasně, ja, jasně. robíte nějaké báze, jako často možno... Takhle kres... to dělají jakoby kolegové v našem customer experience týmu, hmm. takže jako nevím přesně četnost, ale samozřejmě děláme nějaký, nějaký, studie i s z, jako z, z, z našima zákazníkama nebo, nebo vyloženě s random lidma a děláme s nimi nějaký case studies a podobně. Hmm. Jasně. Dobře, pojďme sďalej na ten nějaký use sít k tým dátám. pojďme se bavit o zobrazování produktů na webe, případně v hmm. apce, máte tady mobilní appku, tak jakým způsobem to jednak analyzujete, jednak potom optimalizujete. Jo, tak vlastně na ten, zrovna na tenhle tento tool, tak jak ty predikce si počítáme u nás in house, tak zrovna na zobrazování produktů spolupracujeme s kolegy z Lugisboxu, hmm. kdy kde máme nastavenou poměrně jako velmi úzkou spolupráci kdy spolíháme, řekněme, na jejich jakoby algoritmickou znalost a my vlastně do toho investujeme právě přesně tu analytiku, kdy vidíme, kde co funguje, kde co nefunguje, dáváme jim jako feedback, hele, tady na Ukrajině to, vyha to vyhazuje poměrně jako špatné výsledky serče. podívejte se, jestli nemáte nějaké problémy s azbukou, jestli my vám nedáváme špatně data ve feedech a podobně. Jo, takže jakoby tam po funguje poměrně jakoby velmi úzká spolupráce. To je Pepe, celkom zajímá, že firma, která má 1,5 miliardy obratu, uh, využívá taky nástroj, čiže stále jako ta jejich expertíza je jako na tom vyšším leveli, dajme tomu jako vaša interná, hej? V této My jsme tento tým vlastně jakoby neměli, a vyhodnotili jsme si, že jako než ho stavit od nuly, tak jako je to pro nás výhodnější s někým začít a vlastně jedinou, jediný náš požadavek byl jako ta úzká spolupráce. Jo, to byl jakoby náš požadavek. My jako chceme vědět, jak ty algoritmy fungují, aby jsme právě dokázali dodávat a mm -hmm. aby jsme vlastně dokázali řídit interní vývoj a dodávat tomu řešení informace, které mu jakoby můžou pomoct. Mm -hmm. A teda představujeme vlastně to rozhodnutí, že co budete řešit in-house versus také to nějaká spolupráce s externím partnerem, proběhá jako, co jsou ty kvůčové, jako parametry? <laughs> chtěl bych chtěl říct, že tam je nějaký jako jasný jasný decision process, to je jako by nějaký historický charakter, jo. Okay. Nějakým stylem jsme s nějakýma věcma začali a nějakým stylem jsme je dělali. Teď samozřejmě nebráníme se spoluprací s externíma partnerama, ale pokud to řešení už in-house máme, tak potřebujeme, aby ten externí partner jako dodával lepší výsledky. Jo, okay. to znamená tam případně zkusíme nějaký test, zkusíme si nějaké porovnání accuracy třeba toho modelu, který oni nám dodávají. Okay. A teda od Logisu používáte teda i Search. Od je? Logisu používáme vlastně kompletní personalizaci v rámci webu i appky, hmm. jo. To, znamená, to znamená vlastně dáváme jim, dáváme jim velmi jako podstatnou část kompletního našeho trafiku hmm. a je to vlastně jak listing, tak jako zobrazování parfémy, tak jaké parfémy jsme je zobrazit, tak konkrétní promoplochy, jako mohlo by se vám líbit, nebo na homepage hmm. nějaký karusely a podobně, tak vlastně search. Hmm. A teraz, keby si možná představil, že by si to dneska, když vypol v ten Logis a vrátil se k nějakému takému trošku dump řešení, uh, věže odhadnout ten potenciální jakože přínos na, na míru konverzi, jakože je to jsou jednotky percent, jsou to desetky percent, nebo. Tak tam vždycky záleží, jakoby tam, tam to jakoby vždycky strašně záleží na, na té baseline, jo Já Ale. si myslím, že Notino tu baseline měl poměrně jakoby vysoko, na druhou stranu to bylo vykoupeno obrovským jako manuálním nasazení lidí, kteří si monitorovali svoje stránky a a vlastně manuálně topovali produkty a vlastně dělali takové to sellerovské pořadí v rámci těch jednotlivých stránek. Což jakoby může fungovat, myslím, že to může fungovat poměrně jako velmi dobře, protože ti lidé znají ten biznis. Je to těžkopádné, ale potom třeba v naplňování biznisových cílů. V momentě, kdy řeknu, hele, tohle je naše klíčová spolupráce, potřebujeme třeba tento brand nějakým stylem jakoby bonusovat z pohledu visibility, tak jednak je velmi těžké to zpropagovat do všech těch lidí, kteří mají natopovat potom nějakým stylem všechny stránky. To je bod jedna. Bod dva je, že se jako velmi těžko měří potom ten dopad tohoto rozhodnutí, protože víceméně za předpokladu, že nemám žádné limitace, tak dosahu maxima. Jestliže do toho ty limitace nějaké přidávám, tak jako z definice bych měl vytvářet nějakou ztrátu a já bych potřeboval vidět, jako, jak velká ta ztráta je. V momentě, kdy tohle toto mám automatizované, tak tyhle věci já jsem vlastně jednoduše schopnej měřit. Já jsem schopný změřit konkrétní přínos celku a jsem schopný změřit v rámci AB testu jakoby ztrátu, který mi způsobuje biznis rozhodnutí a tím pádem jsem si schopný k tomu biznis rozhodnutí jednoduše dopočítat trojku a jsem schopný říct, ano, za to mi to stojí, nebo ne, na tohle se vykašlem tohle dělat, by nebudem, protože se mi to jakoby nevyplatí. Jo, ale každopádně ještě k té tvoji původní otázky jako pohybujeme se na bázi jako jednotek procent jako v rámci, v rámci Notína. Což ale jako by i za předpokladu, že jsou 3%, tak se bavíme jako o miliardě českých korun jako není, jako respektive teď v tomhle finančním roku už Já to jsem. bude i víc, takže jako z tohohle pohledu to jako mm -hmm. není špatné. Určitě. Um, dobré, pojďme teda ďalej, keď si pozrieme teda, ešte takto, že k tomu ešte sortingu alebo teda výpisu tých produktov, je teda naznačiť možno, že teda aký, ktoré sú ty kľúčové parametry parametre v tom, v tom výslednom algoritme, podľa čo to radíte, je to nejaká akože predajnosť, je to nejaká, alebo je to aj podľa toho, čo potrebujete predať, alebo že... Tak to už možná čo, to všetko. Takhle, toho, takhle, takhle jakoby, zřeba, my, jako my, máme, my máme cíl a, a práve by kolegové z Luigi's Boxu ten cíl vlastne sdíli s náma, my potrebujeme vygenerovať tu maximál, ten maximální výkon. To znamená, my neúplne akoby... Na obrad na jednu obrat zisk skoro je možná marže. Časem zisk, ale nebo jako nějakým stylem zisk, v tenhle jako třeba maximalizujeme ten obrat. To znamená, to je, to je pro nás ta metrika, ne, ne, na jednu návštěvu, protože třeba vidíme, že ti lidi se vrací častěji, pokud mají to, ty produkty, co vidí. To znamená spíš jako revenue generovaný zákazníky v dané skupině. Tak je vlastně jako nadefinovaný ten AB test. Není to tak, že bychom maximalizovali tu jednu konkrétní konverzi. Tak Nám jen. je vlastně jedno, jestli ho, jestli ho, v rámci té personalizace něčím zaujme a on se vrátí zítra a nakoupí zítra. To znamená, měříme to revenue jakoby v nějakým dalším časovém horizontu těch, těch lidí v dané skupině. Na tom mm. na tom je ten přínos definovaný. A teda tvoj názor všeobecně na personalizaci webu, lebo velmi málo e-shopů stále podle mě to jako využívá mm -hmm. nějak aktivně, okrem možno nějakých recommender boxů alebo mm -hmm. podobnému, že o, aký velký to vie mít impact na ziskovost mm -hmm. toho e-shopu? Já si myslím, že jakoby zase jo, já, já buď můžu investovat tu manuální práci mm -hmm a můžu jakoby poměrně jako redukovat ten přínos, ale pak jako mám tam to, to vyvážený nějakýma jakoby dalšíma věcmi. Obecně za to si myslím, že to je naprosto typická úloha pro algoritmizaci, která funguje velmi dobře, je velmi dobře vyhodnotitelná a vlastně otvírá mi možnosti do dalších business úvah, pokud tuhle věc dělám automaticky. Když se na to potom podívám z pohledu zákazníka, tak mně to přijde jako jeden z vlastně z nejlepších marketingových toolů, kde je ten win-win jako na obou stranách. Není to jakkoliv Není to jakkoliv ofenzivní, nevyskakují žádný pop okna, nikdo mi nespamuje jakoby e-mail box, jo? to znamená, já vlastně i já, jako když se na sebe dívám jako na zákazníka, tak já nevidím nejmenší důvod, proč by mě e-shop vůči jakoby mé personě neměl zobrazovat produkty, které mi rychle pomůžou vyřešit můj problém. Na chvíli vás vyruším při počování tohoto rozhovoru. Rád bych se sa partnerům partnerom projektu e-shopový král. Soniny nimi Pluweb, firma, ktorá vyvíja špičkové e-shopy na měru, Paketa, digitálna logistická platforma, Expandeco, firma, ktorá pomáha e-shopa pri expanzii, a Cordlon už tam na kanceláři, která je zameraná na řídění financí pre e-commerce. A teraz už si vypočujte výšok rozhovoru. Jestliže vidí, že v rámci serče něco píšu, nebo jestliže vidí brandy, po kterých klikám, tak vlastně si mě velmi rychle může jakoby za, za, zaostřit to, o co pravděpodobně mám zájem, co mě může zaujmout a začnou mi to nabízet a je to vlastně jako win-win pro všechny. Mm -hmm. No nemám rád takový ty pop-upy a podobné věci, protože to pak strašně otravuje, ale pokud je to opravdu jenom o tom listingu, o tom zobrazení těch produktů, mm -hmm. tak já jako zákazník jsem spokojený, já jako e shopář jsem spokojený a ve výsledku si myslím, že to je super. Mm -hmm. Ale předpokládám, že s těmi datami o tom, co si ten člověk prezera, ak teda máte spárované jeho kuky s nějakým jeho mailem, asi pracujete potom i následně mimo marketingu, je to tak? No jasně, ale samozřejmě, jako ještě, ještě, ještě druhá věc, samozřejmě vždycky pracujeme s tím, jestli nám ten zákazník dá souhlas s tím pracovat, no, ja, samozřejmě. Jako, samozřejmě při respektování GDPR pravidel a podobně. Ale ano, jako snažíme se vytvářet vlastně jako znalost o tom zákazníkovi a snažíme se ty věci vlastně zpropagovat potom, mm -hmm. potom vlastně do, do všech procesů, se kterými pracujeme, do CRM scénářů, do. do, do do, do, do řekněme, jakoby customer care interakcí, pokud by ten daný zákazník zavolal a já ho znám, tak proč té naší kolegyně na, na lince nedodat informace o tom zákazníkovi, aby si o něm udělala nějaký stručný přehled. Mm -hmm. jo, to jsou třeba jakoby právě pro teďka projekty, na kterých pracujeme, aby jsme těchto dat dokázali, dokázali využívat. Jasně. O, ke následu teda na nějaké možno menší e-shopy, jako jste no. ví, co bude asi většina tak dá se povedať, že od nějakého počtu možno produktov, alebo návštěvností vůbec ta personalizace jako dává zmysel, z vždycky nějaké, povedzme návratnosti té investice podle těba? alebo je nějaký taký. víš, že to ne, asi nevíš povídat nějak exaktně. Ale je, něký, to je jako úplně, těžko, těžko říct, no, tak jako intuitivně, jako podle mě musí být jako nějaké stovky, tisíce, musí, řekněme, že musí existovat tolik produktů, aby se mi nezobrazili na jedné stránce a dávalo smysl jakoby mezi něma prioritizovat to, co zobrazím. Mm. Jestliže nabízím 20 produktů, tak Jasne. je jako asi jako nedává smysl. No, stejně tak musí existovat nějaký trafik na té stránce, mm. protože pokud budu manuálně topovat 50% increase asi jako očekávat nedá. Takže jako spíš bych jako automaticky počítal s těma jednotkama procent. No a pak je to o nějaké jednoduché trojčlence a o jednoduché, o jedno, o jednoduché jako kalkulaci rojky, no. Jasně. Já vím, nebudu si to vyvíjet sám. Předpokládám, že si vezmu nějaké, nějaké externí řešení. To externí řešení má nějaký fíčko a já si dokážu poměrně velmi přesně spočítat, jaký, jaké zlepšení na tom webu potřebuji, aby se mi to zaplatilo. Hmm. Okrem když z boxu, ti napadají nějaké další řešení v regioně, které by si možno odporučil, obo protože testovali, alebo máš taky přehlad. Na, už na Já search alebo na nebo na nějakou personalizaci. My jsme my jsme v rámci vlastně toho testu spolupracovali i s kolegy z Google a vlastně zkoušeli jsme jejich jakoby nativní nativní řešení, hmm. které třeba za mě, a musím na rovinu mě jako poměrně překvapila kvalita, jakože na to, že to je jako generický model, který opravdu je jenom prostě přebírá jako data, není tam na pozadí žádný extra vývoj, jakoby konkrétního řešení pro konkrétního zákazníka, tak mě třeba ten výkon překvapil a jako za mě to nebylo jako vůbec špatné. Nějaký produkt konkrétní jako alebo i recommender v rámci v rámci Google, uh, Google Cloudu. No teďka přemýšlím jak se přesně ten produkt jmenuje, ale je prostě mh. jako recommender dostupný v rámci Google Cloudu, nafeeduješ data, mh. zavoláš, máš dostaneš apinu, okay, ti to výsledky, no, takže víceméně, Ale to jako postavený na bázi jako generického modelu, mh. výsledky byly velmi dobré. Cenově nám to přišlo docela drahé, jako v rámci té rojky. Jo, ale ale rozhodně jako kvalita toho řešení nebyla nebyla vůbec špatná, mě jako osobně poměrně překvapila. Uhum. Myslím si, že se dá očekávat, že se samozřejmě bude jako časem zlepšovat ještě. Uhum. Ještě předzajme to radění těch produktů default, ne? bez té personalizace, mezi různými krajinami je různě? Jasně, jasně, tak to je, to je jako individuální. Tak typicky, že když nevíš nic, tak co se snaží? Snaží se zobrazit to, kde statisticky máš největší šanci uspět, takže typicky jdeš podle top sellerů, jako v té, dané, v, té, v té dané, v té, dané, zemi nebo, nebo takhle. Jasné. nebo znáš nějakou biznisově nějakou oblíbenost brandů v těch daných zemích a podobně. Mm -hmm. Jo, ale jakoby zase ještě vycházíš z toho, že v jednotlivých zemích nemáš stejné portfolio, protože máš různá omezení a tak, takže je to, tohle to je velmi jako country specific. A mm -hmm. Ako mi sa vůbec to na těch trhoch jednotlivých? jakože je to významný rozděl? Myslím, tam, jde, si... tam jde, tam, tam nějaké lokální dohody s těmi značkami. Jasně, jasně, to. jasně. Okay. Jo, jenom uh, zase nechci, zavá, nechci, říkat úplně zavádějící informace, jo? takže a ještě záleží. jako rozhodně to není, že by to bylo z jiný. Jo? Mm -hmm. to jako rozhodně ne. Ale řekněme, jakoby brandy, které můžou být na daném trhu klíčové, tak třeba kvůli jako nějakým spolupracím s partnerama na těch daných uh, trzích prostě nemůžeme zatím ještě jakoby, uh, zobrazovat a prodávat, můžeme je prodávat někde jinde. Jo, okay. no, takže jako z pohledu počtu si myslím, že úplně zásadní to není, ale samozřejmě z pohledu potenciálu toho brandu v dané zemi to hmm. je by významný samozřejmě. A ještě jsme myslím nespomenuli, že vy máte teda cez 80 tisíc produktů, je to tak? Alebo... Zhruba tak, ano. Okay. 80 tisíc jakoby produktů vizibilních, pak tam jsou samozřejmě nějaké vánoční sety a podobně jako jednorázové produkty hmm. na nějaké období, takže za ten rok je to třeba 100 tisíc produktů, nějak jako unikátních se tam protočí. A vy máte myslím nějaký, jako svůj, svůj značku? Je tak, máte nějaké produkty, jako to nějaký významný biznis, či je to takový vysloveně doplněk? Je to, je to, je to vysloveně doplněk v tenhle Aha. moment. Plánujete v tom nějak expandovat, jakože více i tlačit ten, ten vlastní brand? Alebo... Jako nebráníme se tomu, nemáme to postavený tak jako třeba Jim Beam, který jako opravdu má jako velké množství svých privátek a dělá to jako s kvalitní výrobou se vším, ne. tak to u nás jako úplně není. My jako více spoleháme na ty partnery, ale samozřejmě jako o nějakých privátkách jako by počítáme. No. Na druhou stranu, že jo, přece jenom v tom beauty segmentu je ta značka jako velmi důležitá a prostě pokud tam máte jakoby Dior, tak to má prostě nějakou historii, má to nějakou, má to nějakou, má to, nějakou, má to jako nějaký nějaký punc, jo, mm -hmm. takže jako s tímhle se samozřejmě jakoby v tom našem odvětví jako bojuje hůř než, mm -hmm. Jasně, než chápam. někde jinde. Dobré, pojďme na další, na další case, a keď už teda mám nějakým způsobem zobrazené ty produkty, tak pojďme se bavit o cenotvorbě. to mm -hmm. znamená, že máte, 80 tisíc produktů cross 27 krajín, tak hmm. jakým způsobem nastavujete dneska ceny? Jo, tak cenotvorbové řešení máme jakoby in-house pro změnu, jakoby vyvíjený. Je to primárně o tom, že samozřejmě jako úzké provázání, jako nějaké historicky úzké provázání přímo na, na IT systémy, které potom tu cenu jakoby propagují do toho webu. To znamená, tady třeba jako je pro nás jako poměrně těžký jako dát nějaké third party řešení, protože samozřejmě by jako musela proběhnout integrace i přímo na ten web a tam může to jako potom jako složitější časově náročně, ještě tím pádem dražší. Mm -hmm. jo, takže tady jako by máme nějaké in-house in, -house, in -house řešení, ale, ale zrovna třeba tohle jako je opravdu jako na té core lince. Jo? Já prostě já, já chci mít pod kontrolou svoji cenu you protože jednak samozřejmě chci mít správnou cenu, zase abych maximalizoval zisk nebo marži, nebo, nebo, nebo obrat, to je, jako, je zřejmé, ale samozřejmě ta cena je pro mě i jakoby nástroj marketingových aktivit, kdy samozřejmě se snažím dávat nějaké produkty do, do akcí, teď samozřejmě musím respektovat zase zákony EU a, a minimální cena vůči posledním čtyř týdnům, takže v momentě, kdy jako tenhle proces mám jakoby u sebe pod kontrolou, tak já vlastně dokážu plánovat dopředu, které produkty kdy budu dávat do akce, s jakou cenou, pokud tohle toto mám automaticky jakoby plánované, tak zase této informace můžu využívat potom v demand forecastingu, k kterému se dostaneme asi za chviličku, mm -hmm. jo, takže jako cenotvorbu vyvíjíme, vyvíjíme in-house, ale máme ji napojenou právě i jakoby na cenotvorbu v rámci kupónových akcí, máme to napojený vlastně na nějaké cenotvorbové akci v rámci našich výprodejí, máme to navázané samozřejmě na skladové zásoby, kdy jako čas od času máme produkty, kterých se potřebujeme zbavit, známe jako jejich třeba dobu expirace nebo něco, dokážeme tím pádem naplánovat, jakoby v jak postupně jako zlevňovat tak, aby jsme splnili ten cíl, který jsme si dali. Uh -huh. A teda do jaké míry teda do toho ještě vstupuje nějaký, nějaký ruční zásah do té cenotvorby? Uh, vstupuje, není, ten proces ještě není jako zcela automatický, řekněme. Jo? Nebo pak ještě, ještě otázka, jo? Co, co, je, co je ruční zásah? Je to dohoda s partnerem o nějaké, mm -hmm. nebo jakoby, uh, nějaké jako možnostech discountování a podobně. Jo? To znamená, jsou tam samozřejmě jako nastavené, řekněme, biznisové pravidla, ve kterých my se máme pohybovat a tím vlastně se nám jakoby definuje ten prostor, ze kterého můžu vybírat. OK. A teraz ještě, jako si to představit v praxi, když hovoríš, že vlastně drvě většina teda toho je automatizovaná, to znamená, nějaké produkty, ten algoritmus vyhodnotí, že mal by, mali být například ozlaví, ale prostě třeba se jich zbavit v uvozovkách, tak jako ta informace dostane, dáme tomu marketiákom, který by předpokládám, k tomu celému mali udělat možná nějakou kampaň nebo nějakou kreativitu, nebo něco, Ako to funguje. Jo, no, asi na rovinu můžeme říct, že jako ne všechno je celá dokonalé, tak Aha. třeba zrovna tahle vazba tam jako není úplně. Aha. Jo, takže tam třeba ale jako dobrý, dobrý, dobrý typ. Jakože my v tenhle moment, jako to řešíme my, cenotvorba, hlídání toho, hlídání toho odprodejů, skladové zásoby hlídání marže a podobné věci. Jo, do toho marketingu tady tyhle věci ještě jako úplně úplně hmm. nevstupujou. To znamená, že v... A si marketing vymyslí nějakou kampaň, tak potom ví nějak, no, nějakou opravujete ty ceny? Tak to ten kampaň, takhle, když si market, takhle, když si marketing vymyslí kampaň, tak my tu informaci máme dopředu Jasně? a tím pádem jakoby dopředu vlastně jako naceníme ten produkt, mm -hmm. respektive jakoby zohledníme například výši kuponu, kterou, kterou jakoby marketing chce jakoby udělat a, a, a s touto cenou potom počítáme vlastně ve všech modelech. Zase, jestliže, jestliže mám produkt a já jako marketing řeknu hmm. tento produkci dát do 10% slevy, tak tam to z, jako za, z, žádnej výpočet na pozadí se jako až tak jako nedělá. Já prostě mám tu cenu, kterou mám nějakým, nějakým optimu mezi, mezi nabídkou a poptávkou a jenom na to uplatním ten 10% kupon. Hmm. Jo, tam, kde jako ta logika je, že já když vím o té marketingové akci, vím, že tam bude 10% sleva, tak já vlastně vím, jaká ta finální cena bude a tím pádem to z této informace spíš využiju jakoby v jiných, v jiných modelech, než přímo v té cenotvorní tvorbě, tam prostě aplikuju ten desetiprocentní kupon, který se plánuje. Jasně. A všeobecně váš přístup k zlavám, akciám, nějakým kampaniám, um, možná naznačit, že akým způsobem, ako viete, že ako často budete robiť nějaké také plošnější kampaně, ako jich to možno potom vyhodnocujete, že aký je za tím nějaký postup? takhle, jakoby, že jsou, jsou nějaká jako dvě sorty kampaní, jedny jsou fakt ty nosné topiky, takový ty jakoby velký slevový, nebo potom jsou potom nějaký ty how to, nebo jakoby brandový kampaně, tak asi se pojďme, pojďme bavit víc jako o těch performance kampaních. Samozřejmě pokud dělám například kampaň jako v dopravu zdarma, tak jdu do té kampaně s tím, že mám nějaká očekávání na základě historických pozorování. To znamená, já si jakoby mám poměrně jako dobře odhadnutou baselineu, kde bych asi byl, kdybych tu kampaň neudělal. Okay. Kampaň odjedu, zpětně si to vyhodnotím, jestli jsem jest dosáhl těch cílů, kterých jsem chtěl dosáhnout. Protože ta kampaň má nějakou svoji cenu a já potřebuji dosáhnout těch cílů, abych vlastně zase se jako udržel na nějaké rojce. Pokud hodle dosáhnu, tak vím, že ta kampaň jakoby funguje a v nějaké četnosti jsem schopný v rámci toho daného roku jakoby odjíždět. Samozřejmě není jako notino cílem mít každý týden dopravu zdarma ono hmm. to prostě nedává smysl. To znamená, že za rok to robíte asi kolikrát? Dopravu zdarma. dopravu zdarma, si myslím, že máme tak dvakrát až třikrát. Okay. Jako když vezmu jako týden dopravy zdarma, čas od času je tam nějaký limit, nebo je to doprava zdarma na kosmetiku, na parfémy, hmm. v apce, jo, s nějakým, jako řekněme, omezením. Jako i ten týden dopravy zdarma bez limitu na vše typicky dvakrát, dvakrát za rok. Yes. Předpokládám, že tak jako zhruba okay. bude. Jinak té otázce, co jsi se ptal, to znamená, já tyhle velký nosný marketingový topiky se samozřejmě snažím mít nějakým stylem jako estimovaný, co to bude znamenat. Když danou kampaň odjedu, co to bude znamenat pro počet zakázek, co to bude znamenat pro počet zákazníků, co to udělá s, uh, s AOV těch zakázek, co, to, udělá, co to udělá s uh, marží a věc mám. Na základě toho já mám u každé kampaně jako set parametrů, které očekávám, že se stanou a na základě toho říkám, hele, jestli se stane to, co očekávám, tak dobrý, protože tohle budou kosty. Jo? A pokud se to stane, tak vím, že mi to funguje, pokud se to nestane, mm -hmm. tak začnu přemýšlet, tak není těch akcí už třeba moc, nebo neslábne mi efekt tady té jedné konkrétní kampaně mm -hmm. a pak začínám zase jakoby testovat, zjistím, že mi kampaň přestává fungovat, tak vím, že musím jako zapřemýšlet o nějaké inovaci. Mm -hmm. Však možná k tomu pricingu: do jaké míry berete do úvahy cenu konkurencie? Um, ako funguje možno toto, uh, tato oblast? Cenu konkurence do úvahy samozřejmě jakoby bereme. Mm -hmm. jo. Narážíme tam samozřejmě na ty standardní problémy, jak ty naráží všichni. Um, co je přesně konkurence? Jo, jakoby koho do toho teda počítat, nemáš překryv portfolia jako, jako bys kompletní, nevíš, jakoby, nevíš, jakým stylem do toho vstupují u nás, u nich, nějaký loalitní slevy, nějaký jakoby kupony, mm. ale samozřejmě jako nějakým stylem zohledňujeme cenu konkurence. N Řekněme, že to není ten primární rozhodovací nástroj. Uh -huh. Jestliže vidím, že konkurence má cenu 100, tak to neznamená, že já budu mít nastavené pravidlo, že já mám teda cenu 99, jo? Ale samozřejmě cenu konkurence bereme v potaz a jako nežijeme ve vzduchoprázdnu. Jasně. A teda, jak to je tajné, nějaké nástroje těch stran, typu nevím, Karsa? Využívám, využívám jakoby třetí stranu, který nám ty informace jakoby dodává. OK. Um, dobré, pojďme teda trošku na marketingové aktivity, plánování možná vyhodnocování efektivity tak čo všetko tam robíte v rámci teda vašich datových teda analýz a případně co by si možno poradila i z toho, pre možná jim, nějaké menší V rámci vlastně toho marketingu, to je to, co jsme se bavili před chviličkou, to je vlastně jako ten náš jakoby víceméně nejstrategičtější jakoby úkol v tenhle okamžik. Jo? Snažíme se prostě spočítat ten potenciál v dané zemi při investici těchto nákladů, kolik mi to v té dané zemi přinese, jakého růstu tím pádem v té dané zemi můžu dosáhnout. Protože když jako rozlousknu tenhle problém, tak mi to začíná pomáhat vlastně ve všem dalším. Jo? Začíná mi to pomáhat v tom výběru třeba místa pro sklady, začíná mi to pomáhat s celkovou ebidou té firmy a, a, případně jako s růstem, pokud ty peníze dokážu, dokážu distribuovat jakoby správně. Ale mm -hmm. že tohle to je ta alfa omega v rámci, v rámci marketingu to vlastně na čem tam pracujeme je, protože on to není ještě jako marketing jako takový, jo? Jako, že to není tak, že jako jedno euro do marketingu přinese tohle, ale to jedno euro může jít do televize, může to jít do YouTube, může to jít do, může to jít do slevy, může to jít do, uh, do PPC kampaně, jo? takže snažíme se vlastně ještě tady ty jednotlivý kanály nějak zohlednit a samozřejmě to první euro může jít do televize a to druhé euro, ale už nepůjde do televize, ale už půjde třeba do PPC kampaně v té dané zemi. Jo? Takže snažíme se o nějaký jakoby marketing mix modeling v rámci, v rámci té dané zemi. Mě, aby jsme dokázali jakoby, spočítat tu efektivitu. Můžeš prezradit, ale to naznačit, jakým způsobem máte rozdělenou. teda ty zdroje návštěvnosti CC na nějakých silných trhoch. O, tak řekněme, o, zdroje návštěvnosti PPC 40-50%, k tomu samozřejmě nějaký srovnávače direct, mm -hmm. o, přístupy Organic. No, jako nejsilnější samozřejmě stále, jako nejsilnější zdroj návštěvy samozřejmě stále jako by PPC. Je vyšší jako direct? je vyšší jako Dairon. Aha, jsem čekal, že už pri vaší značce, že bude ten Dairon možno. Zase, ta značka jako je Česko, Slovensko, je? Francie, Německo je trošku jako jiná story, jo? Takže, takže zase jako nemá smysl si jako nalhávat, že by jako Notino bylo všude známé napříč celou Evropou. Jsou trhy, kde máme jako velmi dobrou brand awareness, kde máme jako top of mind jako na skvělých číslech. Jsou trhy, kde je ještě velký potenciál. Jasně. A můžeš prezradit se celá rádovou, aký podíl na obratě vám tvorí email marketing? Email marketing, tam se předpokládám, že to bude něco kolem 10% ale. Mm -hmm. Asi no, závisí se atribuci, jako tam. Tam zase, přesně tak. To je teď, teď další otázka, jestli ten atribuční model jako je správný, jo? jestli jako last click, samozřejmě člověk ví, že jako hele, last clickově to asi úplně jako není, mm -hmm. jo? samozřejmě ty předchozí návštěvy uh, hrajou roli, jde o to, jestli ten rozdíl mezi jako atribučním modelem, tak jako propaguje Google a mezi last když mi vyjde rozdíl 5%, je to, je to, jako zcela signifikantní na to, abych, abych jako strhl volant doleva v rámci řízení biznisu, jako těžko říct, jo? Takže za mě osobně tady je spíš důležitý vždycky jako trend. Jo? Jestliže máme jako jednu z notino priorit zvyšování shareu v naší mobilní aplikaci, to znamená, hmm. chceme by v rámci aplikace zákazníkům dodávat jakoby služby a chceme jim vlastně motivovat, aby tu aplikaci využívali, protože jim to dává nějaké výhody, nové tooly, všechno, tak samozřejmě jako já chci vidět, že mám zadefinovanou způsob měření, a ať už je dobře nebo špatně, pokud jako není zcela špatně, ale tak prostě nějakým stylem to měřím, tak mě zajímá potom ten trend, jestli toho dosahu, do, dosahuju. A ono vlastně ve výsledku stejně tady je potom ultimátní metrika obrat, obrat z mobilní aplikace. Jo, to, je, to je pak jako věc, kdy atribuční model je jedna věc, ale potom vlastně na konci musí padat ten celkový obrat a tam, hmm. tam to vlastně víme přesně. Jasně. A tam byla nápka teda jaký velký podíl momentálně tvoří na tom, Teď aktuálně kolem 30 A, to je docela jako vysoké číslo, už, ne? už teď se tam jako za poslední dva roky si myslím, že se tam hmm. odvedla super práce a hmm. Zase, jo, je to za mě osobně, zase je to o té jakoby win-win pro zákazníka a i, i i jakoby pro notino. Tak pro strategicky to je mega, no, uh, jako dobré že... číslo tím, že ale ta motivace, proč tu mobilní aplikaci jako rozvíjíme, jako je samozřejmě jako jednoznačně, tam jsou jako naše utilitární důvody. Na druhou stranu ta služba zákazníka v rámci toho vr, služba zákazníkovi v rámci té mobilní aplikace může být i výrazně lepší než na tom webu. Jestliže si v rámci té mobilní aplikace budu hrát s nějakýma jako inovativníma túlama, jako Virtual Tryon, kdy si ten zákazník vlastně může vyzkoušet jednotlivé odstíny rtěnky mm -hmm. přímo na sobě, může se podívat, tak je to věc, kterou na desktopu prostě nikdy nedokážu, jo, protože kvalita desktopových kamerek je prostě nějaká, mobilních kamerek je trošku jako lepší. To znamená, ta služba tomu zákazníkovi v rámci té mobilní aplikace je výrazně lepší než na tom desktopu, jo, to je vlastně jakoby to, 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 o co tam hrajeme. Stejně tak, stejně tak v rámci vlastně mobilní apce, v rámci mobilní apky mám jednoduše dostupný Notino Partners, což je jakoby naše nějaká, zase jako teďka nějaká strategický, nějaký strategický směr otevírání i služeb vůči zákazníkovi. To znamená ne pouze produktů, ale i služeb. Takže skrz aplikaci se můžu objednat u kadeřníka, můžu se objednat v nějakým kosmetickém salonu, jo, mám tam, mám tam vlastně přímo na prst ruky výběr, jaké kadeřnické salony v okolí jsou, můžu se hned někde jakoby objednat. Jo, je to takový to jako, teď mám potřebu, tak tady tohle je to místo, kde té potřeby prostě můžu, můžu jako okamžitě, jako si umůžu okamžitě uspokojit. Ok, čiže vy poskytujete platformu tým kadeřnictvám a podobně a co berete si nějaké fíčko z toho potom z těch rezervací, nebo albo vám jde vyslovně na tom dodávání těch produktů do těchto prevázov? Ten business model je takový nabídnout zákazníkovi službu. Já se jako zase přiznám, nezvím úplně přesně deta. já myslím, že tam žádný fíčko jako by není, jo? ale je to, je to oslo opravdu o to, jako ta naše motivace je vytvořit svět beauty, krásy, zdraví jednoznačně jakoby jednoduše dostupnej zákazníkovi. Vlastně vytáhnout ho z toho tržního prostředí, pokud máš problém v této oblasti, běž automaticky do Notína, tam na pár kliků ten problém vyřešíš a vlastně jako o nic jiného nemusíš starat. Okay. Objednáš se u své oblíbené kadeřnice, jdeš na svůj oblíbený, jakoby kosmetický salon, to vlastně, jako my, my, my neříkáme kam, my se tam snažíme mít vlastně komplet, okay. Za, potom těm kadeřnicím, kosmetickým salonu dáváme vlastně ten notino traffic k dispozici, takže je to vin vlastně i jakoby pro, pro tady tyhle tyto lidi a, a zákazník je, je, spokojený, protože vlastně má jednoduchou možnost, jak, toho může dosáhnout. Pokud vlastně v rámci aplikace odbavuje tady tyhle tyto svoje potřeby, tak samozřejmě z toho benefituje i notino, protože mám engagement toho zákazníka, on tu apku používá, chodí do ní, když už se objedná ke kadeřnici, tak si třeba objedná i, objedná i třeba nějaký šampon, o, pošle si to k té, té k té tam si to vyzvedne. Mm-hmm. Čiže taký ako keby one stop shop pre všetko, čo sa týka helden beauty, hej. To ekosystém, kde celá, celá chcete celá keby, služby, dostať, produkty. A ideálne, aby teda už, už ho neopustil. Presne tak. <laughs> ok. Uh, než tej mobilnej appke, lebo to je taká téma tiež, ktorú, ako, alebo tu teda samotnú appku využíva veľmi málo e-shopov, za teba, kedy podľa teba, keď nasledujú teda nejaké šopy, shopy dáva zmysel o tom uvažovat uvažovať, teda mať vlastnú mobilnú aplikáciu. Je to o tej pridanej hodnote tých, tej funkcie toho smartfónu, alebo je to o nejakom fakt snahe si priviazať tých zákazníkov napřímo, alebo čo by mal byť ten hlavný argument, prečo? To je jako těžko říct no, si jakoby ty e-shopy musí říct. My se strašně špatně jakoby, strašně špatně hled, jako určuje ta hladina, kdy už je to pro ně zajímavé, protože s tím jako nemám, zku, jako s, nemám s tím zkušenost. Mm -hmm. Nevím úplně přesně jak listu development, že on potřebuje iOS, potřebuje Android, potřebuje jakoby obě mm -hmm. verze, jo, to znamená tam potřebuju jako minimálně 7, 7-8 lidí, kteří mi to budou jako vyvíjet, jo, takže tam se jako strašně špatně mě počítá ta rojka. Pro pro, pro e-shop velikosti Notina je to jako jednoznačně benefitní a, a jednoznačně jako správný a jako já s tím směrem, co vlastně u nás máme, jako nemám nejmenší problém. Pan příklad, já ja jsem tu mal Ruslana z Trenirkárně, který mi hovoril, že mají nějakou mobilní mapku od české firmy Asimbo, tak se nemilím, za nějakých, povedzme, rádovo 5 až 7 tisíc euro, takže to je malá investice a tvorím to, myslím, že nevenčí něco, 15% obratu, ale něco také, hej, že velmi dobrá rojka. Um, tak on to zajímalo, že teda že že nemusíš do riešenia za 100 000 tam, tam, euro, hej. Jasne, tam je otázka, jestli tam je otázka, jestli by vlastně neměl ty zakázky i z desktopu, jo? Jakože, to, já si jako by nebo takhle jako tak jak se na to díváme u nás, tak my nepočítáme přínos apky, skrz ty lidi, co tam jsou. Jo, my jako říkáme, hele, tak dobře, to jsou jako notino lidi, tak oni by třeba nakoupili na, na desktopu, ale ten přínos tam počítáme třeba zlepšeným chováním, který u těch lidí vidíme. My vidíme, okay. jaké je typické chování lidí, kteří vlastně nakupují vysloveně na desktopu a vidíme jakoby chování lidí od jejich třeba první zakázky v apce. Jo, a vlastně jako na základě toho my počítáme ten uplift a na základě toho říkáme OK, tak tohle nám přináší apka. Pokud nového člověka na, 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 nalákám na apku, má tenhle výkon. Pokud ho nalákám na desktop, má ten výkon. Pokud někoho transformuju z desktopu do apky, od okamžiku transferu vidím tenhle výkon. Jo, a to jsou pro nás jakoby ty, ty přínosy. A teda ten prínos teda hlavně spočívá v nějaké zvýšení retence. Frekvence, frekvence nakupování. To jako zlepšení. Řekněme, že ta retence, když, jako, když retenci zadefinuju jako druhou zakázkou, Jo, to, jako, to je tak, jako třeba jako u nás vnímáme retenci. Mám první zakázku, pak mám jako retenci, to je ta druhá zakázka a potom mám frekvenci nakupování, Jo, tak ten v rámci retence tam až takový zásadní rozdíl není, ale v rámci frekvence nakupování, jako vytváříme výrazně lepší engagement těch lidí. Mm -hmm. Máš představit, že kolko nějak prýmerně lidé u vás nakupují ročně, dajme tomu? Jsou to něco, něco přes dva nákupy, když to vezmu jakoby v průměru na jednoho člověka. Hmm. A jinak, když jsme při této téme, tak celková metrika jako lifetime value, ako k tomu u vás přistupujete a co s tými, čo s tou informací potom robíte, hej, že ako pracujete s těmi segmentami možná? tak uh, jednak jakoby počítáme lifetime value, tak jak je to asi, asi běžné v rámci, v rámci obratu a pak samozřejmě to stejný, pak ještě děláme v rámci maržovosti jako těch jednotlivých, jednotlivých zákazníků, no, ziskovosti těch jednotlivých zákazníků. Tak je to pro nás vlastně, identifikátor, uh, kolik peněz z jednoho zákazníka, v jakém čase jakoby můžeme získat, nebo kolik ten zákazník u nás utratí. A samozřejmě to je potom ten základní parametr pro zjišťování efektivity jednotlivých zemí. Protože tohle si dávám do rovnice s těma marketingovými nákladama, který potřebuju na to, abych toho zákazníka v té dané zemi získal jako nového, případně reaktivoval jako starého, nebo, nebo jako wake-upoval jako starého zákazníka. Jo, takže potřebuji vědět LTVčko, potřebuji vědět jeho ziskovost, protože to dávám do rovně vlastně s těma marketingovými nákladama a když tyhle věci odečtu, tak mi začíná vypadávat, které země jsou pro mě jako ziskovější. Mm -hmm. A teda prezámavost, které ty krajiny jsou pro vás tam, tam nejziskovější, z tak předpokládám, že si ty, kde máte silný brand a tu historii, ale dá se to porovnáť, nevím, porovnáme teda, myslím si, Německo s nějakým Rumunskom, že kde tam budou největší rozdíly v těch metrikách? Je to, je to o, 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 o tom marketingovém kostu a tam se ale pohybujeme jako řekněme, v rozdílech jako jednotek eur, když to přepočítám jako na toho jednoho zákazníka. Jo? Takže tam jako řekněme, že ty rozdíly nejsou až tak zásadní, když oni jako můžou být dvojnásobný, ale jako pořád se pohybují jako v jednotkách eur. Ty největší, ty, největší, ty největší rozdíly jsou právě potom v té frekvenci nakupování a v, té, v, to, v tom lifetime volume. Jo, jestliže, jestliže mám dobrý brand v dané zemi, tak to poměrně automaticky vede jako k lepšímu nakupu, jako k lepší frekvenci nakupování, tím pádem jako k výrazně vyššímu lifetime voliu a i vyšší, ziskovost a, vyšší a, tím, a, tím, a tím pádem mm. vyšší ziskovosti. No? Okay, to je to je, řekněme ten hlavní jako diferenciátor mm. mezi těma zeměma. Ještě v té segmentaci zákazníků tam ti napadá ještě něco? Jakým způsobem uh, jich ich uh, Díváme se jako na, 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 na to portfolio, jo? pro nás je velmi důležité jako na jaké produkty jsme třeba toho zákazníka k nám nalákali. Jo, takže porovnáváme našeho jako typicky jako parfémového zákazníka, tak ho porovnáváme potom jako se zákazníkem, kterého jsme na, na, nalákali na kosmetiku, mm -hmm. ať už skincare, haircare, to už je vlastně, jo, na to už jako v zásadě asi jako jedno. Jo, ale snažíme se na to dívat právě co jsou ty drivery, co co nám přináší jakoby ty nejkvalitnější zákazníky, aby jsme třeba věděli, co jakoby nějakým stylem víc, na co se víc fokusovat třeba v rámci toho reka, v rámci toho zobrazování, případně potom v rámci marketingových akcí a podobně. Není to tak, že bychom veškeré potom aktivity vlastně napnuli jenom tímhle směrem, ale to jakoby proto, že si dokážeme ty zákazníky jakoby nějakým stylem segmentovat. Mm -hmm. To je jinak zaujímavá téma podle mě a ještě mi napadá otázka, že do jaké míry vy dopredu, keď akvirujete nějakého nového zákazníka, tušíte, alebo viete, že ako dobrý zákazník z neho bude. Já si myslím, že to víme poměrně přesně, no, v tenhle, v tenhle moment. Jo? Na základě? No, na zá... už máme ty kohorty zákazníků, už jsou jako fakt velký, to znamená, to znamená, když mi zákazník nakoupí her, nějaký her produkt a přijde mi ze srovnávače nebo mi přijde z PPC, tak dokážu poměrně přesně jakoby do budoucna jakoby říct, kolik z něho, kolik, kolik lifetime volume v nějakém časovém horizontu u něho bude. Jasně, ale pokud že bude velmi častý případ, že přijde na nějaký produkt a nakonec si koupí něco jiného, je to tak? Jasně, jasně. Čiže... Jo, jako to, to, může být, ale my potom jako tu segmentaci zákazníka děláme vlastně třeba podle prvního produktu, co si jako by dal do svého prvního košíku. Jo, jako udělá první zakázku, v rámci té první zakázky má nějaký produkt, který si dal do toho košíku jako první a říkáme, tohle toto je jako nějaká jedna konkrétní dimenze jakoby segmentace. Jasně, ale tu se bavíme o tom, že už máš teda o něm nějaké data. Ale... No, to je první zakázka. A... Tohle tohleto, to je, kdy udělá tu první zakázku. Tak vlastně okay. tou první zakázkou, že mám tam značky, mám tam nějakou cenovou hladinu, mám tam právě jako jaké produkty si koupil, vím, co si dal jako první do té zakázky, vím source té návštěvy. Jasně, jo, a na základě a... toho. Dobré, a teda ještě před tím krok, naspět, že teda, jak je to člověk, který ještě u vás a idete jen bidovat na to, abyste získali, tak tam už teda těž ne, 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 tak... nevím, do jaké míry ty platformy dneska mají data o těch zákaznících, že nevím, či ti poskytne Meta nebo Google Ads nebo. Nevím, tady, tady, tady jako u, u, úplně z nového neznámého člověka samozřejmě nevím. Já, my, my, zase my víme, co my chceme promovat a my víme, kde si můžeme dovolit jaké útraty. Jo, to znamená, já vím, že jestli jako ulovím zákazníka na nějaký typ produktu, tak jeho předpokládaný přínos v budoucnosti bude nějaký okay, okay. a tím pádem vím, kolik si můžu investovat do té akvizice. Ale jako na rovinu, my si tady jako hráme víc jako s těma velkýma číslama ve smyslu mám dát milion eur do Čech, na Slovensko, Německo, Francie, Itálie, jo, jakoby ten konkrétní kanál, tak tam já už nejsem v takovém detailu, a mm -hmm. to je už jako konkrétní optimalizace, to by pak museli řešit kolegové z performance marketingu, jako úplně přesně, jak ty kampaně mají postaveny. Mm -hmm. Jasně, musí to být zajímavé to rozhodování, každopádně máte velká krajina, velká teda mm -hmm. kanálov, takže to, to musí být celkom veda. Dobře, pojďme trošku se posunout dělej, pojďme na nákup. To znamená, jakým způsobem ty data využíváte pri objednávkach tovaru teda od vašich dodavatelů. Tak je to vlastně jakoby, tak jak jsme se bavili o predikcích, tak tohle toto je, tak to jsou takové jako predikce na stereoidech, protože musím predikovat těch 100 000 produktů ve 27 zemích. Jo? Takže jako najednou vygeneru 2,7 milionů predikcí a, a potom mě čas od času jako uh, unavují debaty a proč je tento produkt v této země špatně. No. Ok, tak je tam je 2 miliony 700 tisíc predikcí, máš pravdu, tenhle je špatně. Jakože to pak jsou poměrně jako složit složité složit, složit debaty. Ale samozřejmě jako ten důvod je jednoznačný. Jo? Potřebujeme optimalizovat skladovou zásobu. Potřebujeme minimalizovat výpadky na, naše strany, na naší straně, to znamená mít všechny produkty v ten okamžik, kdy je potřebujeme, aby jsme je dali zákazníkovi. Z druhé strany jsme omezení velikostí toho skladu. Nemůžeme těch produktů mít nekonečno, protože prostě keš flow, Takže jako ta motivace je jednoznačná. Proč se tenhle proces snažíme automatizovat? Otvíráním nových skladů se víceméně multiplikuje manuální činnost. Já musím zásobovat každý další sklad. To znamená, že když mám jeden sklad, tak nakupuju na něj. Když otevřu druhý sklad, tak musím nakupovat na oba. Pokud budu individuálně nakupovat na každý z těch dvou skladů, tak mám vlastně dvojnásobnou pracnost, protože musím udělat dvě ty objednávky. Mhm. Jo, takže, jestliže víme, že budeme ty sklady otvírat, tak potřebujeme tenhle, skla tenhle proces automatizovat, protože jinak by to bylo jakoby extrémně jakoby manuálně náročný. Mhm. Druhá věc je: jestliže ten proces je automatizovaný, můžu velmi operativně reagovat na to, že třeba nějaká kampaně úspěšnější, než jsem čekal a tím pádem mi třeba vykoupili tu skladovou zásobu, respektive začínám se dostávat na level, který už je u nějaké pojistné zásoby daného produktu. Hmm. Jestliže tohle toto spolíhá vlastně na manuální nákup, tak se může stát, že ten člověk těch produktů má pak několik, nestihne to vlastně udělat hned, protože to prostě fyzicky nejde stihnout. Jo, jestliže ten proces mám automatizovaný, Automaticky vygeneruju objednávku, pošlu na partnera, vyhodnotím cenu, množství, kolik nakoupím a vlastně můžu to dělat na denní bázi, jo, za to kolem a kolem. Vy máte na jako interné, interné presuny tovaru jako vlastnou logistiku, či máte všetko outsourcované? To je zase jako dobrá otázka. Aha. OK. Oh. Zaskočil jsem No takhle, ne, ne, samozřejmě kolegové z logistiky by řekli přesně, jo, zase jenom jako nechci, nechci okay, dávat nezlídné informace. To... Samozřejmě jako to, co řešíme my je, jako my na Data Office řešíme, které zboží se má přesunout kam. Určitě převážíme jako lokální, jako našima konkrétníma autama, nebo jako že našima jako autama v rámci nějakých převozů. Nejsem si jistý, jestli tam někde nevyužíváme nějaký partnery, yes. tak to, to jako yes. prostě yes. nevím. Ta, ta, ta zajímavá otázka pro mě je, co mám převíst, kam, abych minimalizoval ty výpadky a jak ten převoz udělat, aby byl co nejlevnější. To znamená, jak ty produkty, jestliže mám centrální sklad v Rajhradu a potřebuju zásobovat sklad v Itálii a potřebu tam převízt tady těchhle 500 tisíc produktů, tak to, co já počítám v rámci toho optimalizace scénáře je, jak ty produkty z toho Rajhradu napikovat, aby ten picking byl co nejlevnější. Hmm. Já můžu poslat toho člověka do galerie, ze které odbavuji zakázky zákazníkům a on mi po jednom produktu může to jakoby napikovat to je poměrně jako neefektivní. Jo, já mu spíš řeknu, hele, vem tamhle box 350 280, protože v něm je tady těchto 30 produktů a ty všechny splňují ty požadavky, co máš převíst. Jo, a já vlastně počítám to, aby ten pik byl pak prostě jako co nejlevnější. Vzpomínal si pikovaně, tak pojďme se teda zpresunout do skladu, tak uh, zkus nám teda popísat jako všetko. Optimalizujete v tom vašem skladě a jako tam pracujete s datami. Tak v rámci, v rámci skladu jsou vlastně pro nás jako několik klíčových Klíčových procesů. Potřebujeme vlastně mít správně nachystanou pikovací galerii, ze které odbavujeme zakázky zákazníkům. To vlastně ten prostor, ve kterém, jako v ideálním případě, chceme mít všechny produkty, které v ten daný den potřebujeme na odbavení zakázek. Pokud tam ty produkty jsou, Napikují se, odbaví se, pošle se. Pokud tam ty produkty nachystané nejsou, musí se dovít třeba z externího skladu, což samozřejmě už je potom jakoby náročnější. Takže to, co řešíme, je, jaké produkty v rámci, daného, v rámci dané pikovací galerie by měly být, aby jsme dokázali ty zakázky odbavit. To je vlastně velmi podobná úloha jako demand forecasting, o kterém jsme se bavili tady před chvíličkou. Uh, další, další vlastně důležitá věc je třeba rozmístění těch produktů v rámci toho skladu, jaké produkty, protože v rámci vlastně naše, naš, na, naší logistiky pracujeme na takzvaná patra a vlastně snaha je, aby odbavení zakázky vždycky proběhlo na, jako kompletní zakázky na tom jednom patře, aby jsme vlastně nestá, nestráceli čas při přejezdu zboží mezi těma jednotlivými patrama. Takže říkáme, jaké produkty by měly být na tom patru, aby se maximalizovalo množství odbavení zakázek. Hmm. Vlastně s, danou, s, danou, galerii, potom samozřejmě řešíme jakoby čištění té galerie, aby jsme jako říkali, které produkty, které produkty s tama můžeme odvést, protože pravděpodobně budou potřeba tím pádem udělali místo nějaké, jakoby, nějakému novému návozu. Řešíme potom nějakým stylem sesypávání těch jednotlivých boxů dohromady zase, aby jsme uvolňovali prostor a dávali, dávali produkty, dávali produkty k sobě. Hm? Kolik si že to primárně tak denně odbavíte objednávok? Já si myslím, že teďka je to takových 80 tisíc, řekněme v nějakém jako 70-80 tisíc, jakoby v klidovém režimu za, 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 za Notino, potom v rámci jakoby píků marketingových nebo řekněme teďka sezónním píku, jakoby půjdeme za celý Notino někam 140 tisíc, mm -hmm. myslím, že určitě. A to teda se bavíme za všechny sklady? Za všechny sklady, ano, za všechny okay. sklady, za všechny A teda do jaké míry no, ta práce v tom skladě je už dneska automatizovaná a kolik tam ještě nějaký ručný? Samozřejmě automatizace je jako jednoznačně jako cíl, jo? Není, není není možný to dělat. jen uh, jenom manuálně. To, to, to prostě nejde. Takže v rámci Notina používáme automaticky balící linky, které už vlastně odbavují zase nechtěl bych říct jako úplně jako nějak špatně, ale třeba 60-70% zakázek hmm. si myslím, že už se odbavují tady na těch automatických balicích linkách. Samozřejmě se řeší, jakoby, řeší se jakoby kompletní robotizace těch skladů a na to tam probíhají vlastně teďka nějaký projekty hmm. a, a, vlastně v rámci, v rámci toho jsme jsem vlastně v nějaké fázi MVPček, kdy si jakoby testujeme ta již vybraná řešení, jak by to jakoby, mohlo fungovat. Hmm. Je možné dosáhnout 100% v budoucnosti? tak možná je všechno, že samozřejmě. A nevím, jak máte přesně procesy za tím, takže Jako no. okay. o... těžko, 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 říct, ale jako by v principu si nemyslím, že máme jakékoliv zboží, které by bylo vysloveně nějaké jako nadrozměrné, nějaké fošny, trámy, postele, nevím, nevím, jak přesně to jako definovat, jo? ale to, typologicky dobrý, jo, jasně, je to sklo, může to být hořlavina, můžou tam být nějaký léky, jo, takže 100% asi ne, ale, ale samozřejmě by ta naše motivace jednoznačně je by maximalizovat jakoby automatizaci minimálně v rámci, v rámci tady toho balení. Teďka vlastně řešíme nějaký robotický systém na, i na topikování, aby vlastně jakoby jasně. to fungovalo. Dobré, tak teď si představíme těch cca 80 tisíc zasielok denne, akým způsobem ich doručujete zákazníkom a jako pracujete s datami při tom doručování teda. Tak tam je, tam je, tam je asi pro nás jakoby klíčový jako správné odhadnutí objemu skrz konkrétního, uh, z konkrétního dopravce. Ja, tam, tam vlastně pro nás jakoby vzniká pak ta efektivita. My chceme mít přesně to množství kamionů, které potřebujeme na to, aby to zboží rozvezlo. Pokud je neobjednáme zavčasu, tak buď neuděláme, neuděláme jako kvalitní služby zákazníkovi, protože prostě musíme tím pádem jako o den spozdit, a nebo musíme zadráž ty auta doobjednat. Jo, že ta efektivita tam potom je přímo navázaná na, na predikce toho počtu na základě, kterého se, se na základě se objednávají auta. Druhá věc pak samozřejmě je třeba velikost těch balíčků, kdy se, se snažíme jako nějakým stylem optimalizovat, aby jsme nepřevážili vzduch, ale aby jsme převáželi jenom, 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 ty, jenom, to zboží. Mm, jasně. A se vám, jaká je jaké úspěšnost té predikci, jakože těch predikcí je to... Snažíme se o to, aby jsme se z pohledu objemu vždycky jakoby vlezli někam k 10%. A teď je samozřejmě zase strašně důležitý, jako s jakým časovým horizontem dopředu. Jestliže, jestliže tu predikci dělám a teď jako řeknu týden dopředu, respektive v to pondělí ráno, kdy vlastně se mi rozjedou ty marketingové akce na daný na plánovaný na na daný na daný týden, případně mám nějaký jako více informací, takže když tu když tu finální predikci uh, aktualizuji v pondělí ráno, tak taková typická chyba je někde kolem 5 Pokud tu chyb, pokud tu pokud tu predikci dělám 2 3 4 5 týdnů dopředu, řekněme mám nějakých 12 týdnů dopředu, tak ta celková chyba mě jde od nějakých 7, 10 do, do, do 10, 11 vlastně v rámci té vzdálenosti. Hmm. Je, to, je to vlastně hodně podmíněný tím, že já třeba 12 týdnů dopředu ještě nemám informaci o všech marketingových kampaních, které v ten daný týden pojedu. Samozřejmě mám informaci o těch hlavních topicích, to jako mám, ale pak se to tam ještě jakoby dolaďzuje. Hmm. Ještě potom doručení mi napadá jedna věc, kterou jsme se nebavili a to je nějaká možnost o nějaké spokojnosti a nějaké skóre. Třeba z MPS. Tak co konkrétně tam analyzujete při vašich zákazníkoch potom tom nákupu a ako s tím potom ďalej pracujete? Tak zákazníkům rozesíláme nějaký jakoby NPS formulář, že se jakoby doptáváme, jsou tam nějaké dodateční otázky mm. a potom vlastně to, co jakoby u nás si vyhodnocujeme, je je to score, který dosáhneme. A zase hledá, primárně si hlídáme ten trend, jo? než že bychom vysloveně řešili, řešili to číslo jako takové, tak hlídáme si ten trend. Pokud dojde k nějakému poklesu, tak se samozřejmě snažíme zjistit, proč. Na druhou stranu máme poměrně úzkou spolupráci s kolegy na kolcentru. a... Mm většinou, jako pokud dopravce nefunguje, kupóny nefungují, něco nefunguje, tak se tak dozvíme jako velmi rychle. Hmm. Takže, hmm. takže tak. OK. Já jsem tak zachytil, že věcerých marketérů takých kvázi uznávaných, že to MPS není úplně ideální metrika. Nevím, jaký máš na to názor. Může být, z... no. Jakoby zále, záleží. Jako určitě to není metrika, kterou budu já nějak výslovně jako obhajovat. Jo? Jako, je to pro nás prostě nějaký nástroj měření nejsem zcela popravdě, jako nejsem ten marketingový expert na to, Jasně. abych to dokázal zadefinovat, jak přesně by to mělo vypadat, jo. Mm -hmm. Pro mě je to jako nějaký číslo, který mě jako nevstupuje do predikcí, mm -hmm. deskriptivně se na něj samozřejmě díváme a pokud třeba vidíme, že v nějaké zemi něco nezafungovalo, tak je to věc, kterou si kontrolujeme, jestli, jestli náhodou prostě jako zákazníci nějakým stylem ne, nebyli jako nespokojení. Jo. Jasně. Nemůže to spolu souviset. Jako velmi podle těba právě ta spokojenost zákazníků na těch jednotlivých trhoch ovplyvňovala vlastně právě tu celkovou úspěšnost toho trhu. Tak já si myslím, že tohle toto je jako v zásadě jako zcela, zcela zásadní, a teď už jedno, jak to je teda měříme, jo? Ale, ale jako bez spokojeného zákazníka, který má odbavenou tu potřebu, kterou má, způsobem, jakým očekává, hm jako tak se nedá fungovat, že jo, to, to si myslím, že jako základ každého biznisu a teď nemyslím jenom jako e-shop. Jestliže už mám zákazníka, tak on prostě musí být spokojený s tou službou, pokud se něco nepovede, tak musí být spokojený s, řekněme, s opravnou službou typu jako reklamace a podobně. Mm. A ja, pokud prostě tohle toto nedokážu zajistit, tak pravděpodobně jako v dlouhodobým měřítku. možnost možná k tomu, že či možno ty zákazníci nemají i té. Tej... Tej spokojenosti na různých trhoch, to znamená, že či prostě tu, tu nějakou škálu, kterou má možná ten pesko, že či je tak jako univerzálně použitelná kroz celá Evropa, alebo, či tam jsou nějaké také kulturné rozdíly mezi těmi jednotlivými krajinami. Uh, jasně, ale jakoby já vlastně nemůžu jakoby přijít s mindsetem, že v této zemi stačí toto. Jo, jasné, jako, jasné. Já mám prostě nějak nastavený firemní proces a ten se snažím aplikovat jakoby všude. Jsou tam samozřejmě jako objektivní příčiny vys kamion do Španělska, o kterém jsme se bavili na začátku. Já to tam prostě dřív než za ty tři dny prostě nedovezu. Okay. Jo, takže jako, to je prostě objektivní příčina, kdy vím, že neposkytuju službu zákazníkovi takovou, jakou bych si představoval. Mm -hmm. Jo, A jako na mě jako na biznesu, abych to nějakým stylem řešil. Asi. Můžu zvážit investici postavení skladu ve Španělsku, super. Můžu si zkusit spočítat trojku, můžu si odhadnout velikost toho trhu, vyplatí, se mi to nevyplatí. Jo, a to mm -hmm. je objektivní příčina. Mm -hmm. Ale jako z pohledu vyřízení reklamace, to prostě musí být jako jednotný proces všude. Asi. A nemůžu si říct, hele, Španělé si nebudou stěžovat tak moc, tak, tak na ty kašlu a tam se bruchova v té reklamaci jako jinak. Ne. To je pře prostě standardizovaný proces, který používáme napříč celou Evropou. A zase podcastech to zaznívá poměrně pravidelně, jako Československo a očekávání zákazníků jsou jako, jako velmi vysoko. Jako v momentě, kdy do celé Evropy dokážem, dokážou československé e-shopy dovést tu službu, kterou musí poskytovat na svých domácích trzích, tak si myslím, že ta úroveň jako je, je jako velmi dobrá. Dobře, pojďme tam trošku trošku naspäť od těchto scénářů a pojďme se podívat na tvoj možná nějaký osobní dashboard, máš pod sebou taky jako obrovské kvantum, aj teda jednak lidí, ale jednak těch dát, které bys si mohl sledovat, tak jako vyzerá tvoj nějaký osobní dashboard, jaké KPI ty osobně sleduješ a mm. a a rozhodnutí na základě toho potom robíš. Mm -hmm. Tak to vlastně jako na čem na, na co já se zaměřuju, jsou právě ty ty core kompetence, které které dodáváme firmě, což jsou typicky právě tady ty prediktivní modely, které něco dělají. Jo, takže takový ten můj osobní, osobní dashboard je, že si samozřejmě kontroluju, jestli my jako oddělení dodáváme kvalitní službu, což v tomto případě je, dívám se na výkon, výkon těch jednotlivých modelů, accuracy jakoby prediktivních modelů, přínos třeba toho revenue, model, toho, toho modelu, případně potom v rámci čištění galerie, nebo jakoby pikovacích jakoby optimalizací, mm -hmm. tak jestli prostě to splňuje ta očekávání. Jo, takže to je to, co si jako já hlídám na svojí na svoji bázi, jako něco, za co já mám zodpovědnost v rámci firmy, pokud vidím nějaký, jakoby, nějaký pokles nebo prostě nějakou anomálii, tak samozřejmě potom se o tom bavíme s lidma, kteří potom mají ten vlastní coding. Kromě toho, protože to je samozřejmě jako velmi úzká, jako to, co dělám já, tak já potřebuju jako ve své pozici chápat, co se v té firmě děje jako celek, takže tam pak sleduju ty celofirmní ukazatele, revenue, počet zákazníků, právě třeba ty frekvence nakupování, retence zákazníků, jo, jestli jako, jestli vlastně ten e-shop jako takový funguje uh, nějakým stylem stejně, jestli tam vlastně nedochází k nějakým, nějakým zásadním problémům. Mm -hmm. A když se teda na to pozrieme z hlediska firmy, tak... Uh ako vyzerá nastavovanie cieľov, nielen dátových, možná obecně v rámci firmy, je to, ako, ako ten proces. Tak máme nějakým stylem nastavený dlouhodobý cíle, jako, nějakých 4-5 let dopředu definovaný ty směry, na které se chceme zaměřovat. Už to tady padlo, mobilní apka, Notino Partners služby, samozřejmě kvalita logistiky je jako jeden z těch mm -hmm. cílů a pak jednoznačně jako revenue, EBITDA, nějaké jakoby číselné ukazatele, čeho chceme, k čeho chceme dosáhnout. No a vlastně potom probíhá nějaké kvartální plánování věcí, kterýma chceme vlastně tyhle tyto jako dlouhodobý cíle nějakým stylem, nějakým stylem splnit. Jo, já vlastně můžu třeba popsat jakoby, svůj, svůj, jakoby ten vývoj, u mě to možná bude jakoby nejpochy, nejpochopitelnější, ale jestliže máme nějaký revenue target a říkáme biznisově, hele, my věříme, že toho revenue targetu dosáhneme kvalitní personalizací, například. To znamená, já teď vlastně několik posledních kvartálů jsem vlastně vždycky měl jakoby úkol spojený právě s implementací nějakého uh, nějakého toolu na personalizaci. Mm -hmm. Takže v prvním kvartálu to bylo prostě zadefinování toho, co chceme, přesně druhý a domluvení nějakýho, nějakého, nějakého AB testu s nějakýma dodavatelama, druhý kvartál to bylo, druhý kvartál to bylo jako implementování toho, testu testu a nějakým stylem jako změření výsledků. Třetí, třetí kvartál to bylo rozrolování toho výherce vlastně do všech zemí, do, do, do aplikací podobně. Čtvrtý kvartál teď bude jakoby nějakým stylem navázaný už na, na, na ten vlastní výkon toho modelu. Jo? A děláme to kvůli tomu, že věříme, že toto je ten způsob, jak dosáhneme toho dlouhodobého cíle, což je, ten, což je to, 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 revenue. A teď samozřejmě výkon toho rekomodelu je jenom jeden příspěvek. Já potom jako bych chci tohle využívat na všech jiných věcech, právě spokojenost zákazníka na pobočkách v rámci customer care, bla, A teda ještě jsem úplně zachytilo, co týká vývoja samotného e-shopu e nebo systému, teda to máte řešené interně či externě? No, E-shop máme interní, vývoj, vývoj interní. Okay vlastní platformu. Ano, naše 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 vlastní platforma, vlastně máme vlastní, vlastní VMS, vlastní, vlastní ARP, vlastní, vlastní web. Já mám pocit, že když si dávno, dávno, dávno jste tuším mali nějaký nedirekt, nebo něco také, nějaké, či veš. Takhle. Nějaký fast centric, shop centric, něco podobné. Ale určitě ne, tu dobu, co tam jsem já. Jasně. Což no je... to bylo možná 10 roků zpět, ale 15, nevím. V minulých sedmi letech jako určitě máme jako interní vývoj hmm. a okay. v té škále, ve které to máme, si myslím, že už to jako jednoznačně dává smysl, jako by tohle toto mít pokrytý interně. Prezeme z toho oddělení, které jako vyvíjí a ten e to je asi kolik lidí, jakože rádovo. Tak na IT je celkem, myslím, nějakých 450 kolegů, jako no. v tenhle tento okamžik, takže, ale ne všichni vyvíjí samozřejmě jenom web, je tam podpora jako všeho ostatního, ale řekněme jako kolegu na IT, mm -hmm. e 450. Yes. Um, Dobre, uh, to nějak za celé teda zosumarizovať a skúsme se teda um, uh, pozrieť na tie možno menšie stredné šopy, aký chápem, že to by asi pro mm -hmm. tebe tak jako robiť vo firmě, která má 1,5 miliardy euro, asi je iné jako mať e-shop do miliona. Mm -hmm. Tak, ale keby si možno mohol z těch tvojich zkušeností know-how poradiť možno takýmto majitelům, že akým způsobem by mohli využít data k rychlejšímu rastu, či už obratu, alebo ziskovosti, alebo čehokoliv. Já bych možná jako se zaměřil na ty data, na tu zkušenost, co já s tím mám, a jako v rámci té rady, jo. Řešil bych data od úplného začátku. Jako zakládám e-shop a cokoliv dělám, snažím se dělat tak, abych byl schopný vyhodnotit, jak to funguje. Jo, jako nastavení tohohle mindsetu od prvního developera, prvního jakoby biznis člověka v rámci, v rámci té firmy. Jo, myslím si, že tady ten mindset je jako strašně důležitý od prvního okamžiku přemýšlet o tom, jak změřím, co dělám a jak vlastně tu informaci, pos, informa, to je možná to důležité, informaci, ne ty data, ne ty jedničky a nuly, to, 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 to je úplně jako jedno, jo? tam je jako důležitý, tu, že chci poskytnout informaci o něčem, co někdo jiný může využít pro svoje rozhodování. Uh -huh. A vlastně v tomhle tomto mindsetu celou dobu tu firmu prostě budovat a na tohle toto si dávat pozor. V momentě, když už jako vytvořím nějaký kolos, nějaký web, který ale má třeba špatně nastavený tracking, takže nejsem schopný ty procesy sledovat a podobně, tak vlastně je potom jako výrazně náročnější se k tomu jako vracet. Uh -huh. jo, takže tohle toto by byla jakoby jedna, jedna z rad, i pro své budoucí já, které z toho bude benefitovat, snažme se od začátku jako správně popisovat to, co se děje, abych na základě toho mohl dělat efektivní rozhodnutí. To by byl jakoby bod jedna. Bod dva, co bych poradil, zaměřme se tady na ten mindset, vykašleme se na tůli. Jo? Jako, myslím si, že občas a speciálně jako v tom technickém světě, jako pokud člověk nehází jeden buzzword za druhým ve smyslu jako tahle technologie, tahle technologie, tenhle letul, ten letul, tak vlastně jako by neexistoval, jo. Za mě osobně a z mojí zkušenosti není to o tůlech. Je to o tom mindsetu těch lidí, Microsoft, Amazon, Google, všichni poskytují velmi dobrá řešení. Ve výsledku je to pak o skillu toho daného člověka a o jeho preferencích nedokážu jako říct, jedno řešení je prostě na první dobrou výrazně lepší než všechny ostatní. Je to, je to vlastně ve výsledku, je to úplně jedno. Jo? Dělám biznis a tool mi podporuje ten biznis. Ne, nemá tam být se tím toolem. A možná jako by třetí, třetí rada OK, chci být data driven, to je super a určitě jako pojďme se jako řídit to, co jsem vlastně se snažil naznačit v tom prvním bodě. Na druhou stranu jako nezapomeňme na to, že jako stále je to jako sales, jo? stále je to jako by business a já musím být schopný dělat business rozhodnutí na základě jako neúplných dat a musím být schopný si občas jako vyhodnotit, hm, mám strát, mám strávit dva dny analýzou něčeho, co stejně na konci jakoby bude s otazníkem, protože to možná netrekuju správně, nebo je tam prostě taková míra variability, že, že stejně na konci nebudu vědět, anebo se mám vlastně i hned rozhodnout. Jo? Tak jako určitě bych jako nedegradoval selský rozum business orientovaných lidí a určitě si myslím, že v naprosté většině případů jsou schopni jako lidi dělat rozhodnutí na základě svých biznis zkušeností. Jo? Ne, ne nepropadněme myšlení, že data driven znamená, že veškeré rozhodnutí musí být založeno na exaktních datech. Ano, v ideálním světě, s nekonečným časem a s nekonečnýma zdrojema, proč ne? Ale to jako není bohužel realita. Takže zaměřme se na data driven jako rozhodování, na data driven řízení automatizovaných procesů na té core cestě v těch opravdu jako klíčových oblastech a ten zbytek, využíváme jako deskriptivních informací o, o, o fungování firmy k tomu, abych, abych jako přijímal biznisové rozhodnutí. Mm -hmm. Ještě nějak tvůj soukromý názor na GA4 voči Universal Analytics, předošlým? nepracuji s nima, no. na, na, jakože na bázi, potýkali jsme se, jako na naší straně byl největší problém v tom, jak vlastně provázat ty data mezi sebou, jo, protože jako rozbilo mi to tu linku toho trendu, mm -hmm. jo, jako Asi. došlo mi tam prostě ke zlomům, a já teď vlastně nevím, jestli k tomu zlomu jako došlo tím, že se změnil způsob trekování, anebo jestli jsme třeba něco na tom e-shopu jako udělali špatně, hmm. nebo jestli nefunguje. Jo? To, je, to je tam pro mě ten největší jakoby problém. Ale Já doufám, že tady, tady, ty změny nebudou příliš časté. Hmm. Víš, používáte nějakou alternativu g 4 nebo něco, co plně podobnou funkci vo firmě, ale. Pou používáme g 4 jako, jako hlavní tool. V rámci aplikace používáme apps flyer ještě jakoby pro nějaké jakoby dodatečné hmm. trekování. To Znamená nějaké to Atomu analitik, záležně, potom na, nevím, že se existují nějaké alternativy k vází kuby a ale nemám s Zase, zase to... možná bych se dostal teďka k tomu bodu, co jsem říkal před chvilkou. Nedělám si iluze a nečekám, že mi ty tooly dají stejná data. To znamená, do, jaké, do jakého stavu se dostanu. Že budu mít tři, analy, tři tůly, které mě budou jakoby trekovat a já z každého tůlu dostanu jiná data, která nebudou úplně stejná, protože vlastně budou fungovat jiným způsobem. Hmm. Takže hmm. víceméně vytvořím jako rozhodovací paralýzu nezhodných dat a stejně si na konci budu muset vybrat. Hmm. Jasně. A úplně, úplně, úplně poslední otázka um... Ako veľmi podľa teba dneska ty data sú kľúčové pre úspech e-commerce projektov? Alebo inými slovami, vieš si predstaviť, že nejaký e-commerce projekt narastie na že desiatky miliónov, miliónové obraty v eurách bez toho, aby rozumel datom? Jakože by třeba si netrekoval svoje tržby, ne, nebyl si spokojený spočítat svůj svůj Tak jo. <laughs> a... já, já jsem to dal jako do extrému. Jako myslím si, že v současné době se prostě nedá fungovat jako bez kvalitně zvládlých dat. Okay. Respektive dá, ale myslím si, že ta cesta je velmi trnitá a narazí na svůj strop. Jo. Jestliže prostě chci být úspěšný, tak opravdu bych ty data měla řešit od samotného začátku, protože čím lépe ty data organizuju a můžu se vrátit k tomu data governance, tak jak jsme se na tom bavili na začátku, jestliže mám kvalitně popsaná svoje interní data, přemýšlím o těch datech už během vývoje nových feature a tyhle tyto data dávám vlastně v šanc zbytku firmy pro jejich rozhodování, tak mi to velmi zjednodušuje adopci všech toolů které se vlastně v současné době i s rozvojem GNI a podobně jakoby vyvíjí. Jestliže data budu mít pod kontrolou, všechny tyhle věci dokážu velmi jednoduše adoptovat. Jestliže ty data pod kontrolou mít nebudu, tak budu mít ten tool, který ale jako bude dávat nějaké výsledky, protože on vždycky jako nějaký výsledek dá, jenom možná nebude tak dobrý, jak by měl být. Jasně. Uh, ak ten majitel nie je takto datově orientovaný, uh, chcel by si nechať pomôcť externe, náhodou nevieš o nejakých či už firmách, které by ako keby možno malé, stredné, malému strednému ešte povedeli nejak externe toto know-how nejako poskytnúť. Já si myslím, že když se dá odkaz do Google, tak od, vy, vypadne okay. jako spousta firm. Jo? Já si myslím, ano, či že nemáš hlavně nějakých konkrétních lidí, alebo jako já je na analytiku data, jako keby víc lidí i v Česku. Tak jako je... několik, několik firm, se kterými spolupracujeme, samozřejmě jako by máme, jo? těžko, těžko, těžko říct. No. Já můžu říct jako firmy, se kterými spolupracujeme u nás Aha. a se kterými jsme spokojení. Tak zkus. Můžeme. <laughs> tak třeba, třeba uh, vlastně v rámci jako základy našeho data tak jak jsem zmiňoval na začátku, vlastně s, jsme stavěli s kolegy z Inteku teďka v rámci toho, ty právě se bavíme o data governance, bavíme se o MS Fabriku a o, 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 o tohle věci, tak spolupracujeme s kolegy z Bigabu ze, ze spolupráci s, lidmi lidma z Luigi Boxu jsme jako vysloveně Zde. spokojení, protože prostě jako plní to, co jsme očekávali, nemáme jako přehnaná očekávání na druhou stranu, jako by ta očekávání jsou naplňovány a spolupráce funguje jako by velmi dobře, jo. Super. Tohle bych asi vypíchl. Dobre, Martine, díky moc, že si dorazil, bolo to fakt mega zajímavé a túto, tému sme nikdy nemali takto detailně rozobratu, tak dúfam, že sa ľudia nestratili pri tom, lebo asi je ťažké tu tému nejak preberať tak, aby to bolo aj pre lajka možno zrozumiteľné, tak dúfam, že sme sa, to, sa vám to nejako podarilo. A tak ďakujem vám, že ste nás sledovali alebo počúvali, ak sa vám to páčilo, budeme rádi za každý like, prípadne aj komentár, otázku, čokoľvek, pochvalu, kritiku. A teda ak sa vám to páčilo, budem rád, keď sa aj pridáte na YouTube ako odberateľ kanálu, a případně se zaregistrujete na e do naší komunity e-shopárov. Takže díky moc a vidíme se při dalších rozhovorech. Ahojte.